Tak asi začneme teda. Já bych vás chtěl pozdravit tady. Jsem zvědavý, jak ten večer se vyvine. Chtěl bych tady přivítat, ať už třeba spolek Na rovinu, který funguje pro Národní ústav duševního zdraví, nebo Studio 27, což jsou lidi, kteří mají zkušenosti s duševním onemocněním. Tak i vím vlastně, že tady je spousta, nebo spousta nevím, ale i někteří z vás, kteří teďka nějakým způsobem procházíte tou fází toho onemocnění, kdy nevíte vlastně možná úplně co dál, třeba to chcete zkusit bez léku, ale nevíte jak, a já rozhodně nejsem člověk, který by chtěl někomu jako tvrdit, že prášky jsou něco vyloženě a priori špatného a nemají se užívat a něco tady v tomhle smyslu. Já si myslím, že je to rozhodně těžký, že je to takový skvělý pomocník, akorát si myslím, že je spousta už v podstatě i relevantních ukazatelů, který hovoří o tom, že ne ve všech případech je doopravdy tak stoprocentně nutný je preventivně užívat na zbytek života. Ať už je to metoda Open Dialog, která má, můžeme se bavit o tom, že není na dostatečně velkým vzorku lidí, ale přesto, i kdyby to nebylo 85-80%, i kdyby to bylo 50%, furt si myslím, že je to metoda, která si zaslouží rozhodně větší pozornost, než které se jí dostává. Tak když si vezmeme, že 15-20% lidí, kteří vlastně se potýkají s tou první psychotickou atakou, skončí vlastně v blázinci, nebo v psychiatrické léčebně, to je hezčí označení. A tak v podstatě, když z toho léčebny odejdou a odejdou zároveň i z toho systému, tak už se do něho jakoby nevrátí. A to nejsou lidi, kterým by někdo řekl, vy jste jako nějaká šťastná skupinka, vy to zvládnete a nepotřebujete prášky. Každý z těch lidí slyší, že prostě ty prášky potřebuje, a i bez nějaké větší podpory to každý pátý a šestý zvládne. Takže já si myslím, že je na místě už rozvést nějakou diskuzi na tady tohle téma a nebát se té otázky, nebát se to začít nějakým způsobem zkoušet. Tak bych předal si chvilku slovo Pierovi teďka. To budeme tak se střídat. Jo. No, já vlastně můžu říct jenom jednu věc v tomhletom smyslu. Já se zabývám psychoterapií už relativně dost dlouho, přes 20 let. A za tu dobu se dá říct, že jsem se setkal opravdu s mnoha případy v nesmírně širokém spektru. Něčeho, čemu někdo může říkat porucha, ale mně to takhle nepřipadá. Mně to přijde spíš, že se to týká vlastně jakýsi touhy člověka být sám sebou a určitých komplikací, které to sebou přináší v době, kdy právě nebýt sám sebou se jeví daleko užitečnější, protože se zdá, že to ten systém podporuje. Takže já přes 20 let se setkávám s lidmi, kteří nejdou tou standardní cestou, jdou cestou, která je vlastně není tak unifikovaná. A samozřejmě, že se jim dost často stane, protože ten boj je veliký, že jo? Bojujete, každý člověk bojuje s něčím, co má v sobě vevnitř, co je buď daný, je to jeho povaha, přirozenost, ale taky bojuje s něčím, co je kolem něj, to znamená nějaký systém, nějaký konvence a jakýsi, my tomu říkáme svět, jo? Nevím ani proč, ale prostě říkáme tomu svět. Takže s tím světem takhle vně. A vzhledem k tomu, že sám mám tu zkušenost taky, prošel jsem nějakou krizí a i jsem dokonce se jeden čas obracel k těm lékařům a vlastně, když jsem s nima komunikoval, tak jediný, co byl můj dojem, nechci nikomu podsouvat jako cokoliv jiného, ale můj dojem byl bezradnost. To byl základní můj dojem, bezradnost. Jo? A myslím si, že ještě bych to upřesnil v tom smyslu, že my sice vůbec nevíme, co vám je, my sice vůbec nechápeme svět, ve kterém žijete, ale určitě tady ten modrý prášek vám pomůže se jako buď uklidnit, nebo znormalizovat, nebo někam zařadit, prostě tak, jak by to bylo potřeba. A vzhledem k tomu, že mně se ta cesta nezdála smysluplná, tak jsem se vydal jinou, individuální, samostatnou. A ona mi otevřela daleko zajímavější svět, který já samozřejmě netlačím svoje klienty do mýho světa, říkám si, ať jdou do světa, který jim vlastní. Ale v každém případě moje zkušenost je ta,
že je několik úrovní, ze kterých můžete vnímat vlastně svůj vlastní problém. A ten si myslím, že už v tomhle životě, jak to říkal Carl Gustav Jung, že jo? Přiveďte mi zdravého člověka a já ho vyléčím. Tím chci říct, že si nedovedu představit, že by v tomhle světě mohl existovat zdravý člověk. Jo, možná nějaká šifra, možná nějaká abstrakce někde na počítačním systému, třeba jo, ale jako člověk, který žije tady, zdravý být nemůže. Protože svět je nemocný. A nemůže existovat zdravý člověk v nemocném světě. Může existovat člověk, který se nějak vyrovnává líp nebo hůř s chorobou toho světa, ve kterém žije. A samozřejmě, že pak je tady armáda pomocníků, kteří vám nabídnou oblbovací prostředky, které vás tak otupí, že pak můžete mít pocit, že se vás ten problém třeba netýká. Takže já jako terapeut to vidím tak, že když mi tady Jindra poslal svoji knihu, ve které psal, podívejte se, já jsem měl diagnózu schizofrenie a řekli mi, že mám dvě úplně stejně lákavé cesty. Buď budu brát prášky, anebo půjdu do toho blázince zpátky, tak jsem si prostě řekl, že ani jedna z těchto úžasných možností mě nezajímá. A rozhodl jsem se, že nebudu brát prášky a nevrátím se zpátky do toho blázince, jo? Což je postoj bojovníka. Takže mě to velmi zajímalo, co tenhle člověk o té své zkušenosti může říct a vypovědět. A když jsem to četl, tak jsem byl nadšený, protože jednak to přesně potvrzovalo moji zkušenost a jednak to přesně potvrzovalo zkušenosti lidí, kteří se rozhodli, že půjdou tou cestou té svobody, té autonomie. Ale tím nemá být skutečně řečeno, jsem rád, že to tady Jindra zdůraznil, že ten, kdo se uchýlí k té pomoci, je na tom nějak hůř. Jo. Prostě je to jeho volba. Jo, já jsem okamžitě si při tom uvědomil, že proto je obrovské množství lidí, kteří berou ty medikamenty a proto je obrovské množství lidí, kteří jsou nějak invalidizovaní, prostě protože ten systém je válcuje. A když vás systém válcuje, tak jste prostě zválcovaný. Jo, myslím si, že já nevím, třeba za sebe bych tenhle večer chtěl věnovat hlavně té části v nás, která se prostě nechce nechat zválcovat a která říká, chci žít svobodně v nesvobodném světě, chci žít zdravě v nezdravém světě, chci žít psychicky jaksi smysluplně ve světě, který žádný smysl nedává. Jo? Z tohohle určitýho pohledu. Takže my se asi budeme trochu doplňovat. Jo? Já jsem Jindrovi okamžitě napsal, když jsem si tu knihu přečetl, že pro mě je to malý zázrak, protože samozřejmě, když potkávám klienty a řešíme tady tyhle ty otázky, tak každý z nich řekne, a prosím vás, když přestanu brát ty prášky, tak půjdu zpátky do blázince. To je odpověď, kterou nemůže nikdo nikomu prostě dát. Jo, ale jsem velice vděčný, že tady sedí člověk, který prostě přestal ty prášky brát a nejen tomu, že se nevrátil zpátky do blázince, ale navíc našel cestu v platonském smyslu cestu z jeskyně. Jo, a možná, že se tady o tom teďka budeme bavit, jaká ta cesta z té jeskyně vlastně vede. A co to znamená? Tak jo, já přeskočím teda dál, ale jsem udělal takový superový kartiček, aby se v tom nestratil, protože nějak moc času na přípravu jsme neměli. Já jsem dal možná trošku moc ambiciozně velký název, nebo objemný název vlastně toho, co bychom měli tady probrat. Příčina léčba schizofrenie, to se asi nedá během hodinové nějaké přednášky zvládnout. A proto jsem se rozhodl vybrat z toho celku tu podle mě nejpodstatnější část, a to jsou vlastně bludy. Protože když už někdo třeba běhá zmateně v trenírkách po ulici a vykřikuje něco o Bohu, tak to můžeme klasifikovat jako zmatečné chování, ale jednoznačně zatím vždycky je nějaký příběh, nějaký blud, který ten člověk si vytvořil. A tam z toho důvodu vlastně bych chtěl mluvit tady o téhle části. A já třeba i osobně sám jsem se vrátil vlastně v blázince, tak to byla věc, kterou jsem nejvíc nedokázal pochopit, protože jsem vlastně teď byl doma po těch prášcích a teď jsem vlastně začal přicházet k sobě a vlastně úplně naprosto jsem si říkal, no tak to já jsem se asi teda jako fakt musel jako hodně zbláznit, protože věřit takový mysli smíšně to přicházelo potom jakoby s trošku čistější myslí, trošku s odstupem. Říkal, no to byly ale hrozný hodiny. To prostě
nedávalo absolutně žádný smysl. Nebyl jsem schopný pochopit, jak se to mohlo stát. A pak jsem později teda jako pochopil, proč jsem to nemohl pochopit, protože já jsem se zaměřoval na tu konečnou fázi toho bludu. Až na to, co vypadalo fakt bláznivě. A já si myslím, že jestli to chceme pochopit nějakým způsobem, tak se musíme vrátit jakoby na začátek toho, kde ten blud vzniknul, protože tam to až tak bláznivý kolikrát není. No, když si vezmete, že slovo blud, nebo když někdo žije v bludu, tak je to potom považovaný, že je vlastně jako duševně nemocný. Tak pro mě je otázka, jestli teda jako těma bludy, těmi bludy trpí jenom blázni, a nebo jestli náhodou netrpí vlastně bludem každý svým způsobem, i když třeba ne až takovým. A proto jsem si našel v podstatě definici bludu. Já jsem dlouho věděl, že jsem teda jako žil v bludech, ale vlastně jsem nevěděl, co to znamená. A blud znamená nepravdivé a nevývratné přesvědčení založené na nesprávně odvozeném závěru ze zevní reality. Jo? Takhle to je definice bludu. Jo? To znamená, že to řeknu nějak přeložím do češtiny. Tak člověk prostě je přesvědčený o něčem, co špatně pochopil z té zevní reality. A když si tohle třeba převedeme například na smrt, jo? Každý má většinou nějakou svou odpověď na otázku smrti, ale v životě nemůže zjistit, jak to vlastně v životě je. Jo, to může zjistit možná po smrti, nebo ať už je to reinkarnace, posmrtný život, duch, Bůh, nebo cokoliv, to je úplně jedno. Každý má nějakou svou otázku, byť to většinou nevyhraně až do takového absurda, aby se za to bylo schopný být. Jo, to, na to máme třeba jako fotbalové fanoušky, kteří prostě, když jeden je Sparta, druhý je Baník, tak jsou schopní se pobít, protože každý má ten blud o tom, že ten jeho tým je prostě lepší. A tohle to jsou příklady bludů naprosto jednoznačně akceptovatelných v podstatě ve vnějším světě. A já si myslím, že ten problém je právě, nebo ještě jinak. Tady podle mě musí být nějaká náchylnost k bludům, kterou v podstatě má každý v nás. A já si myslím, že ty náchylnosti, tam jsou vlastně zvědavost. Že člověk je přirozeně zvědavý a to není špatného. A jednak žijeme v hodně relativním světě. Takže my nevíme, tady je obrovská nevědomost a v nás je přirozeně obrovská zvědavost. A my už od malička jsme všichni zvyklí si nějakým způsobem, aby jsme teda jako měli pocit, že něco víme, vytvářet v podstatě nějaký bludy o tom, jak to vlastně je, protože ta zvědavost je v podstatě silnější než ta touha poznat tu skutečnou pravdu. Je to pro nás nějakým způsobem přijatelnější říct si, jo, tak je to tak a dál tady tyhle názory už nechci slyšet, už budu poslouchat jenom tyhle. Jo, tady ta skupinka, ona říká něco jiného, ale tak to určitě není. Já budu poslouchat jenom ty a to nás vlastně utvrdí v tom, že ten náš blud je správný a pak někdo volí toho, někdo toho. A já si myslím, že největší rozdíl právě mezi tím normálním a schizofrenním bludem, který v podstatě rozlišuju v té knížce, protože podle mě ty normální bludy máme všichni svým způsobem, ale není na tom nic špatného zase, protože normální blud je v podstatě léty ověřený mechanismus fungování společnosti. A je to v pohodě, jo, v tom žít, jo, ale ten schizofrení, ten je naprosto nekompatibilní s tím normálním bludem, takže tam se prostě člověk nějak není schopný s nikým domluvit, když někomu chce říct nějaký ten svůj pohled, tak mu každý řekne, to je úplná blbost, vůbec se s ním nebaví, prostě vysměje se mu, pošlo ho někam pryč a vůbec se s ním vlastně nikdo nebaví a to si myslím, že je ten problém, proč potom ty lidi jsou vlastně izolovaní. Protože když já budu mít nějaký názor a komukoliv ho řeknu, tak mi řekne, že to je nesmysl, tak už se nebudu ptát dalšího člověka, radši se stáhnu do sebe. A já ještě bych chtěl demonstrovat na tom, že pokud ten člověk uvěří nějakému bludu, tak je potom velký rozdíl, jestli o tom svým bludu je schopný přesvědčit vlastně i někoho dalšího. Protože pokud člověk bude mít jako nějakýho boha, který k němu promlouvá a teď přesvědčí třeba 50-100 lidí o tom, že teda jako má pravdu, že to fakt jako k němu mluví nějaká vyšší mocnost a tak, tak pak se můžeme bavit o tom, že ten člověk nepůjde do blázince, ale bude vůdce nějaké sekty třeba. A když teda přesvědčí o tom svým bludu třeba miliony lidí, tak to už pak bude vůdce nějaké respektované církve, protože když si vezmeme, co tady ve jménu Ježíše Krista jako bylo schopné jako provádět za zvěrstva, tak tam prostě je něco jako společenská schizofrenie, podle mě docela jako vidět. A že ten blud se dá fakt jako hodně překroutit, jako z přikázání nezabiješ a miluj bližního svého, zmasakrovat prostě spousty lidí, to prostě nedává smysl. My prostě jsme podle mě od malička učení žít vlastně v nějakém typu bludu. Aby jsme tu byli schopni fungovat, není na tom nic špatného,
Podle mě je super najít si bludy, který nás dělají šťastným, a ne ty, který nás přivedou do bláznice. No, já myslím, že opravdu blud je jeden z nejzajímavějších vůbec úkazů v duševním světě patologie. A já taky, když jsem vlastně to studoval, tak mě zaujala definice podobná, která přesně říká, že blud je nevývratné přesvědčení. Nevývratné přesvědčení. A samozřejmě nezakládající se na skutečnosti, ale tady musím připomenout vynikající příhodu profesora Patočky, který, když byl u výslechu na STB, tak se ho ptali na něco, on jim něco odpověděl a ten policista řekl, ale to, co říká, ten neodpovídá skutečnosti. A Patočka řekl, víte, na tuto půdu bych se s vámi velice nerad pouštěl. Jako na půdu zkoumání skutečnosti. Tam zcela zjevně Patočkův jaksi koncept a kompetence zkoumání skutečnosti měl zcela jiný rozměr, než to, jak skutečnost vnímal příslušník STB. Takže ono to má svoji relativitu. A mně se líbilo i to, že právě to je podle mě ten rozdíl mezi Patočkou a dejme tomu schizofrenikem, který ho v tomhle případě by pro mě reprezentoval spíš ten STBák, že Patočka se nesnaží ten svůj blud vnucovat tomu STBákovi. Jo, on řekne, prostě podívejte se, nebo to přesvědčení, jo, no, pojďme ještě zpátky. Blud je přesvědčení, nevývratné přesvědčení. Já si totiž myslím, že psychologicky, a sam, na rozdíl od toho STBáka, který skutečně o tom byl nevývratně přesvědčený, protože mu řekl, já se vás ptám, jestli s tímhle člověkem jste mluvil. Což je taky otázka poměrně dost komplikovaná. Když se ptáte, jestli jste s někým opravdu mluvili, tak si nemusíte tím být jistý. Můžete říct, ano, on něco říkal, já jsem něco říkal, on pak na to něco říkal, já jsem taky na to něco říkal, ale mluvili jsme spolu. To taky nemusí být jistá věc. Takže tam asi bude v tomhletom smyslu, jak říkám, k tomu bludu víc inklinovat ten člověk, který nechce to přesvědčení relativizovat. Jo? To bych chtěl zdůraznit. Nevývratné přesvědčení vlastně znamená, když se zeptám, co je přesvědčení, tak to sakramentsky musí přece znamenat, že jsem se o něčem přesvědčil. Jo, já jsem se přece musel o něčem přesvědčit a pak je to přesvědčení. Když mi někdo bude říkat, že strčím ruku do ohně a že si ji spálím a já o tom nejsem přesvědčen, tak to pro mě nic neznamená. Ve chvíli, kdy tam tu ruku strčím a spálím se, tak jsem se přesvědčil. Mně se ještě líbí ta představa, že tam je jakoby to svědčení. Jo, že tam musí být hodně svědků. A ti svědkové svědčí, až někoho přesvědčí. Jo, jako, a pak on je teda přesvědčený. A dobře, přesvědčení je hluboko uložený element v naší mysli, velmi hluboko, sám se stává argumentem. Jo, jestliže, co se týče názoru, tak potřebuju ten argument, nebo ten názor potřebuju nějak argumentovat. U přesvědčení říkám, že toto je ten argument, toto přesvědčení. Jo, moje křesťanské přesvědčení přece říká, že je nejlepší na světě, stejně jako islámský říká, že je nejlepší na světě. Problém je to, co vlastně vy jste naznačil, že ty přesvědčení se navzájem relativizují. A to je první, co ten nemocný člověk vlastně nesnese. Nesnese relativizaci toho přesvědčení. A i Jung někde říkal, a mně se to velmi líbí, a můžete si to vzít jako svůj lakmus v pohybu mezi lidma, jestli můžete o svém přesvědčení v klidu rozmlouvat s lidmi, kteří mají zcela jiné a odlišné přesvědčení, pak se zdá, že vaše přesvědčení je vědomé. Pak že jste si... svědky. Pardon? Pak nemáte svědky. Prostě, jako jste mluvil před... Můžu vás každou řečím? Radši ne. No, nechte to na potom. No. Ono by se ten kontext tím mohl rozbít. Jestliže mohu o svém přesvědčení hovořit s jinými lidmi, kteří mají jiné přesvědčení a možná, že já jsem vždycky ten blud přirovnával k tomu dítěti, to přesvědčení, že jo, který konečně usne a chodí se kolem něj po špičkách, aby se neprobudilo, protože možná, že jste si všimli, že když se někomu dotknete jeho přesvědčení, tak křičí často, jo, nebo je hysterický, přestane být vlastně
konzistentní, klidnej a začne vlastně prosazovat ten svůj přesvědčení nějakou silou. Takže možná, že jde ještě o to, do jaké míry jsem si toho přesvědčení vědom. Do jaké míry jsem si vědom tohoto přesvědčení a taky do jaké míry jsem teda tím pádem ochotný ho relativizovat a vědět, že se týká jenom mě, že to je moje přesvědčení, který nemusím nikomu vnucovat, ale pro mě třeba je závazný. No, pro mě třeba závazný je to moje přesvědčení, ale samozřejmě čím jsem si ho vědomější, tak tím míň ho budu nutit někomu jinému, že? Bude mě spíš zajímat to jeho přesvědčení, jak si k tomu dospěl. Jak jsi na tohle přišel? Jo? Co tě přivedlo tady k tomuhle přesvědčení? Pak se teda lidi můžou asi setkávat, zatímco to, ta nemoc nebo ta patologie vzniká v tom momentě, kdy to, tu nejistotu nebo něco, co zaháním tím svým přesvědčením, prostě potřebuju skutečně zažehnat. A tudíž vlastně je to proto, je to tak, protože říkám, že je to tak. Jo? Tomu se říká tautologie. Že jo? A samozřejmě, že je to velmi obtížné, únosný, jak tváří v tvář profesoru Patočkovi, tak tváří v tvář skutečnosti jako takové. Pak s tím budeme mít potíž. Nevyhnutelně. Protože svoje přesvědčení vlastně neznáme. Jo? My, to je podle mě, tím se z toho stává blud. Přestávám to zkoumat, přestávám to analyzovat, přestávám to vnímat jako živou věc, ale promění se to v dogmatický tvrzení. A samozřejmě, protože blud bývá pokřivený přesvědčení, no tak ho potom začnu třeba i skrývat, že jo? Protože zjišťuju, že mě staví do nevýhodných pozic a dokonce mě třeba svazují ruce želízkama nebo mě přikrutují k nějakému lůžku. Že jo? Tak to samozřejmě nechci, aby se opakovalo. Tak právě lidi, kteří mají bludy, jsou mistři v tom v té takzvané disimulaci. To znamená, ne, jako skryje to. Ale to neznamená, že ho to netrápí. To neznamená, že to není pro něj psychicky komplikované. A samozřejmě to hezký slovo blud přece říká, když se na to podíváte technicky, čistě technicky za to. To znamená ztrátu orientace. Protože, a je to zvláštní, že lidi, když nemají orientaci, tak opravdu kroužejí v tom kruhu. A myslím si, že to dělá jak mentálně, tak vlastně i v tom prostoru. Jo. Když se vlastně, když nenajdete jiný způsob orientace, tak ku podivu docházíte na úplně stejné místo, ze kterého jste vyšli. Jo. Asi to potom znamená zapojit orientaci trochu jiného typu, jo, abyste mohli jít vlastně relativně rovně. No, nebo v tom, aspoň v tom směru, ve kterém jste se rozhodli se pohybovat, jestli je to trochu srozumitelné. Já přemýšlím teď, já se přeju rovnou. Ale promiň, já ti budu tykat, můžeme si tykat. Jasně, určitě. Premiér. Protože já jsem se tímhle zabýval opravdu velmi dlouho a myslím si, že je dobrý uvědomit si ještě jednu věc. Každý člověk, se pohybuje na bázi něčeho, co bych primárně, a i Platon o tom mluví, označil jako domněnku. To znamená, já mám nějakou domněnku, hypotézu. A já vlastně zkoumám tu hypotézu. A to zkoumání přináší nějaký výsledek. Ten výsledek nemusí potvrzovat tu hypotézu, naopak ji může vyvracet, nebo může ukazovat jinam. Já v tom případě musím tu hypotézu předefinovat, jo, a tím se dostávám blíž k té realitě. A podle mě tam je ta křižovatka. Jednak moc se o tom nemluví, protože blud je výraznější a významnější než třeba předsudek. Ale myslím si, že předsudek je předstupněm bludu. Jo, když si přečtete noviny, pustíte si zprávy nebo s kýmkoliv mluvíte a pozorujete svoji mysl, tak zjistíte, že to je hnůj, na kterém rostou předsudky. A předsudky říkají, nepůjdu na nákup, potkal bych tam nějakýho debila. To je předsudek. Vůbec jste ještě nevyšli ze dveří, ale už víte, že tam potkáte nějakýho debila. A samozřejmě, když to potom uděláte, tak vám to vaše zkušenost potvrdí. Toho debila tam potkáte. V tom je to složitý, jo? Že ten předsudek je vlastně něco,
že já vím o skutečnosti něco ještě dřív, než jsem si vůbec začal tu hypotézu ověřovat. Takže já bych řekl, že tady ta zvláštní křižovatka je ten moment, kdy ano, samozřejmě, že v mysli každého člověka se to jenom hemží předsudkama, ale buď je bude eliminovat, bude s nima vědomě pracovat a pak se dostane aspoň k tomu názoru, aspoň k názoru, anebo ho to strhne v takovém tom gravitačním sešupu a dostane se k tomu bludu, poněvadž vlastně blud je v podstatě něco podobného jako předsudek, akorát to má daleko hustší jaksi intenzitu. No je to jaksi, řekl bych, už jako zdomácnělý předsudek. Zahnízděný pěkně v duši. No, v podstatě na to můžu navázat tady, dá se říct. Je vlastně z těch bludů společnosti se z mého pohledu stávají bludy osobní, dá se říct. Že vlastně my se navíjíme v společnosti jako děti, a o tom už jsem mluvil mnohokrát, ty děti prostě, a to vidí každý, komu se narodí děti, že prostě neví vůbec nic. Jsem teďka nedávno třeba zjistil, že naše malá by ani nevěděla, že takhle se jako projevuje radost. Jo, prostě i tohle vlastně odkoukáme jako děti od rodičů a v jiné kultuře je to zase úplně třeba jiný způsob. A myslím si, že v každém z nás ty osobní bludy jsou tak silný, že si to v podstatě asi ani těžko můžeme uvědomovat. Když si vezmeme třeba jakoby příklad, který si myslím, to demonstruje asi v dnešní společnosti nejvíc, tak je nahota. Jo? Všichni jsme se narodili nahý, ale v podstatě, když to ještě propojím teda s tou druhou částí, kde chci mluvit o tom potenciálu těch schizofrenních bludů, že vlastně do jisté míry tady musí být bláznivá společnost, protože když ta společnost vychovává ty jedince, tak v ní musí být prostě něco bláznivého, když vychová bláznivý jedince. Si myslím, že ten jedinec to té společnosti zrcadlí vlastně na úrovni toho jednoho člověka, nějaký ty její šílený části. Jo, v tom jednom člověku se to projeví a vyplave to na povrch, kde to ta společnost může uvidět. Samozřejmě nemusí to chtít vidět, může říct, že ten tvořitel to nějak jako pokondal a ten gen tam udělal nějak špatně. V tom těle, který mu nevidíme ani na špičku nosu, jako technicky, jak to celý vlastně funguje, tak jsme schopni říct, tam bude někde nějaký blbý gen. To není možné, že by jsme byli tak jako bláznivá společnost, že bychom tohle byli schopni jako nějakým způsobem vytvořit. Samozřejmě to není jenom o té společnosti, že bychom byli blázni všichni. Jo, ale abych se vrátil ještě k té nahotě, tak my se vlastně rodíme nazí do světa, ve kterým je nahota trestný čin. Jo, to je podle mě docela... Ale rodíme se do ní nahý. Nahý, no právě. To je prvotní hřích, jak vyšitej. Jako, prostě narodit, to je drzost. Jo. Narodit se nahý do světa, když tady se člověk vyslikne a půjde ven, tak ho zavřou. Jako. A my se narodíme nahý. To je prostě průšvih. Jo. A když si to vezmeme zpátky, nějakou schizofrenii ve společnosti, tak třeba si vemte Jordana Bruna. Jo, tam prostě jednoznačně nechtěl nikdo slyšet, že prostě odpozoroval špatně ze zemní reality ten závěr, že teda jako, když my stojíme a to slunko se jakože točí, že to tak vypadá, takže teda jako někdo přijde s tím, že to je vlastně úplně jinak. Toho radši upálíme, zabijeme toho člověka radši, než jsme s ním o tom debatovali, dá se říct. A můžeme jít jenom o 100 let zpátky, že toto už je budu docela starší. Když se vezmeme začátky feminismu, tak ženy před 100 lety byly v podstatě na úrovni dnešních bláznů zbavených své právnosti. Nesměli vlastnit auto, vlastně žádný majetek, řidičák co tam ještě, volební právo neměli, vlastně za ně rozhodoval manžel a otec, potom manžel a to je století zpátky, když se teprve začalo tady tohle řešit a jak to řešila tehdejší společnost třeba v Anglii, tak ty ženy, které říkali ne, my jsme schopní ani pracovat, my si nemohli, my jsme schopní jako tady tohle dělat. Tak když to začali říkat, tak je začali zabírat do vězení a ty, kteří teda jako šli ještě dál a řekli, že v tom vězení prostě vyhlásí hladovku, tak je prostě přivázali, otevřeli jim pusu a násilím jim rvali jídlo do pusy prostě. Takhle my jsme před 100 lety přistupovali v podstatě jako naše společnost v civilizované zemi, dá se říct v Anglii, prostě k tomu, že někdo měl jiný názor. A já si myslím, že je asi bláhový si myslet, že tedy v současné společnosti už takové prvky prostě zkrátka nejsou. Protože jediný, proč si to můžeme myslet, je asi to, že podstata bludu je taková, že člověk si toho není vědomý. Takže samozřejmě, když teď budu dávat nějaký příklad ze současnosti, je to o hodně těžší, protože spousta lidí řekne, že to je úplná blbost. Takže jenom spíš to nechám jako otevřený, jestli každý najde to svoje. No ne, já bych se znovu vrátil k tomu nevývratnému přesvědčení. Myslím si, že to je velmi podstatný. Protože já můžu mít přesvědčení, ale pokud není nevývratný, tak je zdravý.
je to moje přesvědčení, ale není nevývratný. Někdo mi řekne něco jiného a já mu můžu otevřeně naslouchat. Ale pokud se moje přesvědčení stane nevývratným, to je velmi krásný příklad, tak se asi stane zároveň chorobným, že jo? Protože právě pro tu svoji nevývratnost. Jako kdyby někdo tvrdil, že takhle to je a hotovo. To vždycky v člověku probouzí podezření. Jak ten člověk to ví, že to takhle je a hotovo? Jak to já vím, že to takhle je a hotovo? Jestliže někdo dospěje, protože on ten blud potom tím, že získává skrze tu nevývratnost, získává poměrně silnou průraznost, tak vlastně jungovským jazykem řečeno, se dřív nebo později vlastně prodere skrze tu úroveň, řekněme, komplexovou, kde bychom mohli mluvit o tom, že jsme všichni vlastně nemocní, tak se prodere do úrovně archetypové. A to je potom dost komplikovaný. Jestliže můj blud svojí nevývratností pronikl až do archetypové úrovně, tak já potom jsem nevývratně přesvědčen o tom, že jsem spasitelem tohoto světa. Jsem ten Ježíš, který se znovu narodil na tento svět. Je velmi těžké pro tohle položit nějaký argumenty, stejně jako je velmi těžké položit argumenty proti tomu tvrzení. Když už člověk tím skrze tu nevývratnost toho svého bludu pronikl až k tomuto přesvědčení, protože se prostě dostal do archetypové úrovně světa, a to myslím, že je vlastně schizofrenie, že jo? Tam já se dostávám do úrovně, kdy aniž bych to tušil, mnou archetypy už vlastně manipulujou, už mnou vlastně pohybujou. Já ztrácím svou autonomii, ale ku podivu, subjektivně mohu právě v určitý momentě, když nahej běhám po městě s přesvědčením, že teď zachraňuji lidstvo před tím bludem té oblečenosti a před přetvářkama a před čím vším možným, tak možná v tu chvíli jsem v situaci, kdy jsem možná byl nejsvobodnější, jaký jsem kdy byl, ale zároveň jsem nemocnej. Ota Pavel nádherným způsobem popisuje, že když byl uvnitř schizofrenie a byl ten Ježíš Kristus, tak mu bylo skvěle. Jeho pocit byl samozřejmě omnipotentní, že on se cítil jako všemocný člověk. Největší problém je, když si uvědomil, že je nemocný. To je ta hrůza vlastně. Jo. Být identifikovaný s Ježíšem, to by mohl si klidně člověk říct, že na pohodu, jako, až na to ukřižování. A pak je to taky dobrý, panač, máte už vzkříšení a na nebe vzetí. Musíte jenom vydržet to chvilku na tom kříži. Jako. Ale ta chvíle, kdy si uvědomíte, že jste nemocný, jo, že váš blud vás dostal mimo realitu. To je, myslím, ten moment toho skutečného utrpení. Tam možná ta nevývratnost může být teprve relativizována. Snad. Ten moment právě toho uvědomění, že je ten člověk nemocný, to je asi na tom to celý nejmen, o tom to celý je, ne? No, jako já osobně, když z toho bočím, tak stejně jsem přemýšlel, že na to zareaguji, jakoby mimo kartičky. Ale jako já jsem si třeba ten moment připustil, až když jsem přišel z té léčebny. V té době, já si právě myslím, že tam jsou prostě psychofarmaka asi, když už se člověk dostane tak daleko, jakože jsem třeba už věřil tomu, že já sám se stávám jakoby upírem a podobně, jo, tak tam už si myslím, že prostě mě by o tom nikdo neměl šanci přesvědčit. Jsem prostě potřeboval ty prášky, ten odstup, a teprve vlastně, když jsem přišel domů, tak jsem se začal uvědomovat, proč jsem si to myslel. Začal jsem sám uvažovat z druhé strany, protože když jsem se dostával vlastně do těch bludů a propadal do co nejhloubě, nebo propadal jsem se dolů, dá se říct, tak já jsem, kdykoliv mi cokoliv někdo řekl, že by to tak nemuselo být, tak já jsem to zrelativizoval, protože ten svět je tak relativní, že se dá zrelativizovat v podstatě úplně všechno. Jo, já jsem byl schopný zrelativizovat to, že když vám tady budu teď tvrdit, že tady na té planetě je lidstvo 100 let a všechny archeologické věci, které tady najdeme, tady někdo jako rozházel a podobně, aby jsme se měli jak bavit, že sem přišla nějaká mimozemská návštěva před 100 lety a my jsme jenom nějaký jako obrovský projekt, kde se sem vyskytlo něco,
kdy se sem vysadila jako nějaká jedna generace, která vychovala vlastně jako děti už tady v tom světě, která pak vlastně vymřela, odešla a ty děti už pak vychovávají ty děti v tom stejném zaběhlém systému, jaký se naučili, tak těžko bude mít někdo tak pádný argument, aby mi to bylo schopný říct tak, aby se to nedalo zrelativizovat. A v tomhle je právě ta naše realita nebezpečná filozofka, že se fakt dá zrelativizovat úplně i to nejreálnější, nejhmatatelnější, co je. A já se asi tím rovnou dostanu vlastně k motivaci a ke vzniku těch schizofrenních bludů. Protože ten potenciál tady asi, ten je všudy přítomný. Myslím si, že i ta motivace je tady docela dost přítomná, ale ta motivace je podle mě nespokojenost s tou vnější realitou. Já si myslím, že když člověk bude v tomhle světě spokojený, nebude mít důvod vytvářet si nějaký jiný v podstatě. Jo, a to je jedno, že to bude nespokojenost se zaměstnáním, se vzhledem, s prací, nebo to už jsem říkal, ale s čímkoliv zkrátka, co vás napadne, nebo s úmrtím nějaké blízké osoby. To je taky nespokojenost s tou vnější realitou. Prostě ne, mi se to takhle nelíbí, já chci někam jinam v podstatě. Já si to představu tak, že tam je jakoby nějaká zakázka, prostě jako hele, takhle už to tady dál nevydržím, já chci někam jinam. A tam si myslím, že těch důvodů k té nespokojenosti je široká řada. Jo? Když si vezmeme v podstatě, já si myslím, že i roste. A netýká se to jenom schizofrenie, ale ta nespokojenost si myslím, že do té společnosti je od té doby, co je reklama, tak to podle mě roste. Protože když si vezmete základní princip reklamy, tak v podstatě je to vytvořit nespokojenost s tím, že něco nemáme. A pak produkt, který nám to jako vyřeší. A samozřejmě málo kdo má peníze na to, aby si koupil všechny produkty, které vyřeší všechny nespokojenosti. Takže a vždycky se najde nová. Když si vezmete holící strojky, dřív jenom pro chlapy, že jo, fousy byl takový nepříjemný. Žile přišlo s tím, že prostě, hele, ale ženský by taky se mohli holit. Tak se to napralo do reklamy a teďka prostě všichni, jo, 50% trhu je pokrytej, jo. Ta nespokojenost tam prostě jako je. A je si myslím celá uměle vytvářená a zase, každý se s ním musí nějakým způsobem vyrovnat. To je zase to, jak říkal Pierre, jak žít jako šťastně třeba v tom nešťastném světě nebo něco takového. Ale tam si myslím, že je ta motivace. Jo, myslím si, že v podstatě, když bude člověk spokojený, tak to je nejlepší prevence jakýchkoliv duševních onemocnění. Tam si myslím, že je ten základ, proč vůbec člověk začne hledat nějaké cestičky toho, proč se vlastně jako z toho světa ztratit. A vlastně k té vaší otázce s tou sebereflexí bych ještě řekl, on to Jindra vlastně odpověděl tu jednou větou, že na to přišel člověk, nebo on, když byl hospitalizovaný. Některý lidi na to nepřijdou ani skrze tu hospitalizaci, ale řekl bych, že k sebereflexi můžeme sahnout právě ve chvíli, kdy jsme konfrontováni s tím, že to naše přesvědčení prostě nesedí. Prostě to nesedí. Bankovky nejsou pokrytý zlatem. Jo, jako přesvědčení neodpovídá skutečnosti. Skutečnost neodpovídá tomu přesvědčení. Ale opět bych řekl, že sebereflexe je relativně, nechci říct, že je to úplně vzácná věc, ale rozhodně je mnohem vzácnější než ta čistá projekce. Ono totiž vlastně, pokud nesahnu k sebereflexi, která mě vrací ke mně zpátky, k tomu, abych zkoumal, jak jsem řekl, relativizoval to svoje přesvědčení, no tak budu projikovat to přesvědčení a tím pádem nemůžu přece dospět k sebe reflexi. Naopak, cokoliv se bude dít, mě psal nedávno jeden schizofrenik, napsal mi, tak mi to vysvětlete, proč synchronicita naprosto dokonale potvrzuje moje přesvědčení. Jo? Tak mi to teda vysvětlete. Co já mu na tom mám co vysvětlovat prostě. Já jenom vidím, že ten člověk prostě odmítá sebereflexi. No, absolutně totiž si nedovedu představit, že pokud bych synchronicitu vnímal aspoň trochu nezaujatě, tak rozhodně je to pro mě hlas stvořitele a stvořitel mě může v 99% klidně potvrdit všechny moje bludy, ale minimálně 1% tam řekne ještě něco svýho. Tichýho, nenápadného, naprosto v klidu. Pokud toto zachytím, tak jsem připravený na sebereflexi. Jo, ale sebereflexe je jistý druh odvahy. Jsou lidi, kteří k ní sahnou
když skutečně vidějí, že to fakt jako, jak říkám, že to nesedí, nesedí to prostě. Jestliže nějaký matematik, že jo, dospěje k tomu, že ty lidi, se kterými mluví, prostě musí být jeho halucinace, protože už s nima mluví 30 let a tý holčičce je pořád 9, tak by někdo, kdo nežije v tomhle světě, si mohl říct, tyhle, na to mohl teda lepší dřív, jako. Ale někdo, kdo chápe a dovede si představit ty těžkosti, které jsou s tím spojené, řekne, hosana, Bůh žehnej tomu muži, neboť postřehl rozdíl mezi tím, co se děje v něm a co se jakoby děje ve vnější skutečnosti. A pak je připraven k sebereflexi. Jo, třeba tenhle ten člověk v tomto případě to udělal tak, že prostě sice to dál neskoumal, nevedl s nima žádný dialog, ale naopak se od něj odstřih. Taky to funguje. Jo, je to jiný způsob terapie. Já v podstatě zase teď už můžu navázat, se říct. Protože tam z té synchronicity právě já bych třeba taky řekl, že to začalo právě tím, že jsem začal vidět různé věci, které potvrzovaly různé třeba moje teorie a podobně. A z té synchronicity, když si člověk začne vybírat svou pozorností to, co mu zapadá, tak to je podle mě jeden ze dvou hlavních nástrojů vlastně mysli k tomu, aby dokázala splnit nějakou jakoby tu samozřejmě nevědomou, na nevědomé úrovni objednávku, uteč z tohohle světa. Já si myslím, že tam jsou vlastně dvě věci potřeba, to je pozornost a fantazie. Úplně nejvíc. Ta pozornost funguje tak, že třeba můžeme se bavit jako příklad o Atlantidě. Já teď nebudu samozřejmě řešit, jestli byla nebo nebyla, ale je tady na tom světě opravdu hodně lidí, kteří věří tomu, že prostě byla, a to takovým způsobem, že oni se nebaví, jestli byla. Oni se baví, jak tam chodili oblíkaní, co řešili za problémy, proč vlastně tady už nejsou a podobně. Oni si prostě, podle mě, z toho obrovského kvanta informací vybrali prostě jenom ty, kterým sedí a potvrzují to, co vlastně chtějí. A to stejně můžeme dělat ve vztahu vlastně k té synchronicitě. Můžeme si vybírat vždycky jenom to, co se nám prostě líbí. V každém okamžiku rozhoduje naše pozornost o tom, co vlastně budeme sledovat. A to je právě to s tou Atlantidou takový to, když jsem si tenkrát vzal třeba noviny a když si člověk začne tady hledat písmenko, tady písmenko, tady písmenko, vždycky vám tam vyjde, co chcete, protože těch písmenek je tam prostě dost. Tam je dost písmenek, tam je celá abeceda, takže není problém si tam vytvořit jakýkoliv vzkaz. To je prostě jednoduchý, jo, když se to vezme takhle. Když tam zaměříte tu pozornost, že tam něco najdete, tak najdete ve všem, co chcete prostě. A druhá věc, která je možná ještě důležitější, já to vidím jako tu nejhlavnější, která vlastně odlišuje schizofreniky od, nebo asi hlavně primárně ty paranoidní schizofrenie od dalších jiných, třeba lidí, normálních, tak je právě ta míra fantazie. Protože myslí schizofrenika v podstatě fantazie ve finále, a to je ten zásadní problém, převezne naprostou kontrolu nad tou racionální částí mozku. Prostě tam normálně máme racionalitu a fantazii. A nějak se to doplňuje a ta racionalita má většinou navrch a aspoň o to 1% by navíc měla mít, aby to mohlo jako fungovat v tom světě pro toho člověka, aby mu nějak tak jako rozuměl, byl právě schopný té sebereflexe i té své fantazie. Když si vezmeme takový jednoduchý příklad, který si myslím, že asi nejlíp demonstruje to, jak to jako funguje, aby si to člověk mohl představit, i ten, který to třeba jako bere jako, že to je pro něj nepředstavitelný. Jo. Tak si vemte, že vám třeba zavibruje mobil. Vidíte, já nevím, tady asi metrem, zavibruje vám mobil a teď vyndáte ten mobil a to si myslím, že je situace, kterou zná asi každý, kdo prostě používá na mobilu vibrace a nic tam není. Tam prostě není žádný oznámení, žádný Facebook, žádná zpráva, žádný hovor, prostě absolutně nic. No a tak prostě nějaká halu, že? Tak člověk prostě si řekne, nechápu, prostě dá to do kapsy a dál to neřeší, že jo, proč by to řešil, prostě chyba, prostě nevím, prostě se mi to zdálo. Ale když je to, jo, člověk už trošku rozvinutější paranojou, tak vyndá ten telefon a teď místo právě té racionality zapojí tu fantazii a co udělá? Začne přemýšlet nad tím, ty ale to vibrovalo, to musí nějak být. To se mi někdo určitě naboural jako do telefonu, to už mě sledujou a oni tu zprávu, tu úplně důležitou zprávu od toho člověka, kterou mi poslal, to vymazali dřív, než jsem se na to stihl podívat, protože mě tam jako sledujou. A to, že mě vlastně ta moje halucinace, ta vibrace, která tam ani nebyla, ani v jednom případě, mi vlastně potvrdí to, že mý paranoje jsou vlastně pravda. Takže
tam si myslím, že ono to není zase až tak těžký a může to v podstatě zvládnout jako kdokoliv. Kdo si nechá hodně rozvinout fantazii, kterou vlastně převálcuje jakoukoliv racionalitu a zaměří pozornost na to, aby si vyhledával jenom to, co chce, co mu bude zapadat do toho jeho obrazu světa. A právě v podstatě sebereflexe a nebo takhle, z tohohle pohledu pro mě je to, co schizofrenii skutečně léčí, vlastně obnovování té racionální části, což probíhá většinou právě skrze tu sebereflexi, která už teď tam je. Takže teďka jenom nechám v podstatě Pierra a potom vlastně tahle část jakoby skončí a pak už bude část na otázky. Na jaké otázky, jo, jasně, na debatu. Já bych to vlastně za sebe uzavřel tím, co tady ještě nebylo řečený a myslím si, že to je podstatný a že vlastně okolo toho tak kroužíme. Jestliže člověk tímhle způsobem ulítne, já jsem to už vypozoroval u hodně lidí, se kterými jsem měl příležitost pracovat, já tomu pro sebe říkám, že tam chybí ukotvenost. Je tam nějaký zvláštní druh vlastně neukotvenosti nebo jako nezakořeněnosti. Možná, že vykořeněnosti. Z tohohle pohledu bych si troufal říct, že to je opravdu potíž, která se týká vlastně nás všech v určitý míře. Jsme skutečně vykořenění. Jo, jako my jsme vykořenění bytosti, ale řekněme, že ten, kdo je potom označený tímhletím divným slovem, schizofrenik, tak vlastně je nezakořeněný ještě mnohem víc. Jo. Malí děti jsou, možná, že dneska už se to snad nebude dít v té míře, ale v těch starších generacích bylo naprosto běžný, že pocity, které dává dítě najevo, jsou nejenom rodiči, ale řekněme autoritami, prostě negovaný. Ty máš pocit takovej nebo makovej, ale to nikoho nezajímá. Tvým pocitem se nikdo nebude zabývat, protože tvůj pocit je špatný, neodpovídá realitě. Dítě řekne, já tam nejdu, protože se bojím. A dospělý mu řekne, ale prosím tě, teď tam nic není. A vezme ho takhle za límec a vtáhne ho tam, že jo. A když se to dítě brání, jinými slovy je mu jasně sdělovaný, tvoje pocity, neříct se svými pocity. Jo, tvoje pocity nejsou ten lakmus, přitom, co chcete mít, jaký chcete mít lepší lakmus. Jo, než svoje úplně čistý, spontánní, přirozený pocity. A u, dokonce existují, mi se líbilo, že v té škole, myslím, Palo Alto, nebo jak jim říkají, Palo Alto, je to taková kalifornská škola, tam to jako dospěli k tomu, že to experimentálně prokazovali a oni říkají, že vlastně největším nebezpečím při výchově lidí, kteří později právě nejsou zakořenění a chybí jim vlastně tady to ukotvení v té realitě, je takzvaná dvojaká vazba, která většinou přichází od matky, může přijít i od jiných lidí, kteří jsou tomu člověku nějak blízký a je na nich nějak závislý. A ta vazba vlastně říká, například matka říká, deklaruje, mám tě ráda, můj vztah k tobě je pozitivní, ale vibračně říká, nesnáším tě, seš koule na mojí noze. Jo? To dítě vnímá obě ty vazby. Slyší, co ta matka říká. Vřele doporučuju film Hodiny, jestli jste ho neviděli náhodou. Hollywoodský sice, ale myslím si, že tam je to jako velmi pěkně vystižený. Jo? I včetně té imaginace a toho propojování a prolínání těch různých světů. Ale tam je mimo jiný ta matka přesně tohohle toho typu, že jo? Která říká tomu svýmu synovi, seš můj princ, ale přitom už uvažuje o sebevraždě, protože už toho má celýho plný zuby a nedovede si představit, že by pokračovala tímhle způsobem v životě. A takže tenhle ten zvláštní způsob rozporu, který naši rodiče na nás přenášeli, v té intenzitě, ve které ho mohli přenášet, potom působí vlastně právě to, že ten člověk se nemá v sobě o co opřít, protože byl od začátku vedený k tomu, že to, o co se opíral, je falešný. Jo, ta autorita, ke který se on jako nějak vztahoval, je vlastně falešná, protože sama je v rozporu se sebou a v podstatě lež je pro ní tak samozřejmou, že už ji nepovažuje za lež, považuje ji dokonce za realitu, nebo se tomu říká život, nevím proč. A případně, když se chce opřít o něco v sobě, tak je mu to odebráno se slovy to pozor, tak to prr. Jo. Včera zrovna jsme slavili 80. s mojí mámou a ona se tak hezky jako uvolnila a říkala, ty jsi byl tak skvělý dítě do 3 let. Jo. Pak začaly být velký problémy.
proč? Protože se projevovalo něco jako individuálního, že jo? Něco osobního, něco jedinečného, co v tomhle světě nemá svoje místo. A musí to být, a je to ohrožující, že jo? Protože to prostě odporuje konvencím. A takže vlastně svým způsobem ty autority zvnějšku, potom, aby to měli jednodušší, tak tohle právě snaží se v tom člověku zabít a čím líp se jim to daří, tím míň se ten člověk může v sobě o něco opřít. Protože to jediné, o co by se mohl opřít, jeho božská jiskra, je démonizovaný od malička. Nebo identita. Je to totéž. Jo? Je to to, co člověk má. Je to ta jeho pečeť. To, s čím se narodil. To, co je jenom on. Že? Nic jiného to nemůže být. Já bych to možná ještě... Já si myslím, že to není jenom o rodině. Já si myslím, že tohle je naprosto všudy přítomný, kdy vlastně dětem jsou naprosto od malička odebírány veškeré kompetence. Já když si vezmu, že já jsem třeba nebyl schopný pochopit, proč asi před rokem a půl začal jsem chodit s tím, jestli může jít na záchod. Říkal, proč bys nemohl jít na záchod? To přišlo jako úplně, proč bys nemohl jít na záchod? A to je neprávnost, ne? No, my jsme zjistili, že asi o 3 měsíce předtím začal chodit do školky. Tam se musel dovolovat, jestli může jít na záchod. A já si myslím, že ty kompetence těm lidským bytostem, jako těm dětem, dospělí si vlastně ani neuvědomují, že vlastně taky byli děti a že vlastně ty svoje děti můžou vychovávat tak, jako by si oni, když byli děti, přáli, jaký by měli rodiče. Oni tak nějak replikovaně vychovávají tak, jak byli vychovávaní oni. A vůbec si myslím, že by vlastně mohli být pro ty děti úplně takový, jaký si vlastně oni přáli rodiče, když byli děti. A to, když vezmeme s tím jako celkově celou tu výchovu, já třeba s rodičema jsem si myslím problém tohoto typu jakoby vyloženě neměl, ale v té společnosti a tak obecně člověk naráží furt, že vlastně člověk nemá kompetenci vlastně vůbec k ničemu. Vždycky je tady, ať už je to je v těch 4 dohodách, že? Ať už je to doktor nebo někdo, vždycky je tam někdo, kdo je jakoby nad náma. A já v té knížce narazím na takový slovíčko musím, jsem neměl v programu teďka, ale... A já si myslím, že člověk by měl kdykoliv uslyší slovíčko ve své hlavě jako musím, hodně zbystřit, protože za tím slovíčkem to je hodně maskovaný. Zatím musím je vždycky nějaká chci nebo potřebuju, ale je jednodušší v 99% případů říct já musím, protože nemusíte říkat, že to vlastně jako chcete. Ono říct já musím do práce je mnohem jednodušší, než říct já potřebuji do práce, protože chci peníze. Prostě já tam musím. Jo, já teďka nemůžu být miláčku s tou, že musím jít za kamarádkou. Jo, prostě nemůžu říct, to by toho druhého mláky urazit, že já chci jít za kamarádkou a víc, než teďka být tady s tebou. Prostě já musím, hotovo. Jo, a ten člověk to přijme na té úrovni, prostě jo, tak on musí, no, chudák v oběť. Jako, jo. Takže jsou 4 dohody, a co když nemá na výběr? Kdy nemá na výběr? Je slovo musím. No. Je slovo chci, to zlehčuje to musím, aby řekl já tam chci a vlastně tam chci a jsem o tom přesvědčený, že chci, jsou 4 dohody. Aha. A když nemá na výběr a musí tam mít nebo ne, a vlastně tam musí, nemusí a vlastně tam musí. No takhle, nikdy tam, z mýho pohledu tam nikdy nemusí. Já beru slovičko musí, jakože zbavuje toho člověka kompetence se sám rozhodnout. On tam samozřejmě, já prostě radši použiju, že tam potřebuju jít. Jo, mně tam jde o to, že to slovíčko, jasně, je to v úzovkách slovíčkaření, ale to slovo muset, to je vždycky, jako kdyby nade mnou někdo byl a říkal musíš. Jakože zbavuje mě to v podstatě té kompetence k tomu, abych já sám se rozhodl. Já třeba i v té knížce píšu, že když máš pocit, že něco musíš a nemáš třeba takhle jako na výběr, tak zkus najít aspoň jeden důvod, proč to vlastně chceš udělat nebo proč to potřebuješ udělat. A když ho nenajdeš, tak to zkus neudělat. Protože buď přijdeš na něco, co děláš úplně zbytečně, a nebo přijdeš na to, proč to vlastně udělat chceš. A když to uděláš nebo neuděláš a je to na stejno. No tak proč bych to dělal? Když to neudělám a vyjde to na stejno, je to něco, co dělat nechci. Je potřeba něco udělat, já nevím, cokoliv. A ať to uděláš nebo ať to uděláte nebo neuděláte, bude to na stejno. No, to nemůže vyjít na stejno, pokud je to něco, co je potřeba udělat, tak je to potřeba udělat přece. Takže potřeba nebo musím nebo chci. Potřeba. Jako pokud je to potřeba udělat, tak je to potřeba udělat. A já rozhodně neříkám, že nedělám věci, které třeba se mi dělat v úzovkách nechtějí, nebo nechtějí jednoduše, ale jsou potřeba udělat.
Takže... Jo, ale já sám rozhodnu, já mám to rozhodnutí, že potřebujou se udělat, že se potřebují udělat. Jo, já si to rozhodnu sám, že sice to dělat nechci, ale je to potřeba. Není to tak, že já jako musím teda. No a když člověk musí nebo nemusí, musí do práce, může si říct, že chce do práce, musí do práce, musí vydělávat. Jo, mně se chodí do té práce mnohem líp, když tam jako chci, ale to ať si vybere každý sám. Tak já třeba mluvím o zdravotním stavu. Zdravotní stav, to nevím jak konkrétně, ale to možná potom no právě osobně. To, třeba musím do práce, protože musím vydělat, aby no. Něco jíst. Pak si řeknu, chci do práce, jdu tam za radostí. A když no. Si řeknu, musím a chci, a stejně člověku blbě, tak stejně nevydělá. A nemůže do té práce nejít. Já mám dojem, že vy to máte teda dost z mýho pohledu zmatený. To není zmatený, to je úplně jednoduchý. No tak v tom případě, proč o tom mluvíme? Sociální dávky jako třeba nestačí, že jo? Takže no, buď musím, nebo chci přece. Odpoví mi pán, že jo? Na základě, že jste dohodu. Ne, mně přijde, že něco říkáte jenom, protože můžete něco říkat, jo? Ne, to je reflexi. Reflexi by to chtělo právě. Vy můžete říct, já musím, to je to samé, jako já chci, ale já si třeba osobně myslím, že to není to samé. A myslím, že tady Jindra se to snaží říct. Snaží se říct, že pokud něco chci, tak to chci. Pokud něco musím, tak se tím jako vymlouvám na nějakou vyšší autoritu. Tomu rozumím. Tomu ale, rozumím. Ale vy zároveň no. Říkáte, pokud něco udělám, nebo neudělám, tak je to to tež. Rozumím, ale jak můžete zjistit, že jste něco, jak to bude vypadat, když něco neuděláte, pokud to uděláte. A jak chcete zjistit, že to, když to uděláte, jak to bude vypadat, když to neuděláte? Můžete udělat jenom jednu z těch věcí. Můžete to udělat a nebo neudělat. A měl odpovědět pár, odpovídáte za ně. Já se přiznám, že jsem se v tom to taky... To trochu rozčiluje totiž, ten váš mně přijde podpásovej, takovej jako, že takhle můžeme se bavit klidně o čemkoliv. Ne, já právě chci tu sebereflexi, jak říkala dáme se. No tak sahněte k sebereflexi. Já jsem o ní už někoho mluvil. Ne, ale co vám. My nemůžeme za to, že vám říkáme jiný věci, než vy, co chcete slyšet. Nebo nám řekněte, co vám máme říct, my vám to řekneme a bude klid. Ne, můžu pomoct. Ne, nechte to. Já už jsem všechno, když to dá, 4 dohody. Ale já jsem, já tady nejsem za 4 dohody. Vy prostě chcete problém. Já už ho mám teďko. No výborně, tak už by se mohl být spokojený. Máte problém, tak buďte spokojený. Já myslím, že... Je sociální dávky, živnost, práce, musím chci. A to nikoho nezajímá. A můžu prosím jenom tam něco říct. Že když jsem chodila na základní školu a teď se tam děly takové ty věci a musíš jít tam a tohle musíš a furt to slovíčko musíš. Já jsem byla alergická. A odpovídala jsem na to jenom jediný, co v životě musím je umřít. Takže mě vlastně všichni jako můžete políbit prdel, jako a jako, když si tohleto člověk jako uvědomí, tak se s tím vlastně jako hrozně hezky žije a všecko ostatní jakoby volba. A tohle jsem si v té hlavě nějak nastavila už na té základce, protože mě hrozně rozčilovaly ty jako donucovací prostředky. Buď po dobrém nebo po zlém. A já si myslím, že to prostě může fungovat i v dospělosti, no. Moje babička říkala, musí je velký pán a nemusí je ještě větší. Já bych vám to jenom potvrdila, že mě se třeba teďko nakupilo hodně věcí, které jsem musela a prostě jsem se rozhodla neudělat a nestalo se vůbec nic. A strašně se mi ulevilo, protože jsem si prostě řekla, že to můžu udělat jinak a že to udělám později, že prostě fakt se to dalo. Strašně se mi ulevilo, tak to nadávám. Myslím, že ten pán odešel mezi tím, že jo? Jo, ale ono jako, když se to vezne do ad absurda, tak já nechci, aby to věznělo blbě, ale i žít je volba, jako. Takže pokud, jo, když to vezmeme do krajnosti, tak prostě pokud tady chci žít, tak prostě občas potřebuju dělat i věci, které jsou těžké, nebo které dělat nechci, fajn, zaříďme si ten život teda ale tak, ať těch věcí, které dělat nechceme, čím dál tím míň, prostě co nejmíň. To si myslím, že je lepší, než se v tom jako babrat, že to nejde. To je jediný způsob, jak být šťastný. No, v podstatě. A jelikož, jak už jsem říkal na začátku, si myslím, že ta spokojenost je
nejlepší prevence jakékoliv duševní nemoci, tak proto já se snažím, jako aby v úzovkách vedlejší účinek té knížky bylo právě ta spokojenost. Právě s tím já mám problém. Já bych chtěla vědět, co s tím, pod tím jako všecko, co tam všecko spadá a do té nespokojenosti a co do spokojenosti, jak to jako, jak je to široký. To je docela úzký. Když se člověk cítí dobře a má dobrý pocit z toho, co dělá, jak žije, tak si myslím, že je spokojený. A když nemá dobrý pocit z toho, co dělá, jak žije, tak je spíš nespokojený z mého pohledu. Takže já si myslím, že je zkrátka dobrý začít se směřovat do té části, kde se člověk cítí dobře. Takže spíš teda to fokusovat na tu nespokojenost, proč to je, z čeho to je, a to potom je jakoby naděje, že by teda ten ulítlý člověk v tu chvíli, nebo jak jo, tohle, říkal, jo, tohle je, že ale... by teda jako se jo. Tam bylo nějaký vodítko? Jo, vy mluvíte. Takhle, tohle to je až... Říkáš, že to je motivace, že jo, ta nespokojenost toho, že... Já teď jenom úplně, teď už mluvím dlouho, no, ale tohle je poslední věc, která jako musím ještě určitě říct, protože ta spokojenost, nespokojenost, to je až úplně poslední věc, kterou bych řešil. To není jakoby, co by člověk měl řešit hned. Když je člověk přijde z léčebny, tak těžko začne řešit, aby byl spokojený. To je největší úkol, aby vůbec byl schopný třeba jako vstát z postele a jít na záchod. Protože ta deprese třeba, která přichází, si myslím potom, když odchází ty antipsychotika a podobně, který vlastně tlumí člověka a depresi považují za něco, co je v podstatě jako ztráta motivace, něco, co člověku bere motivaci k čemukoliv. A když je tlumený, tak tu motivaci hledá jakoby hůř obecně. Takže je podle mě logický, se vysazuje antipsychotika, že přichází deprese, protože člověku se nic moc dělat nechce. A takže tam v tu chvíli řešit spokojenost, nespokojenost, to já jsem o tom mluvil spíš tak, že to teďka jakoby vyšlo, ale rozhodně pokud se týká té léčby, tak tam je důležité obnovovat tu racionalitu první chvíli, protože napřed musí ta racionalita vlastně, jo, když přijde nějaká myšlenka, která je, já nevím, třeba tady někdo teďka sedí a třeba teďka pán si jde pro pistol, aby mě tady zastřelil za to, co jsem řekl. Když to doženu dát absurda, jo, takové myšlenky, to může přicházet furt za váma. Jo? A teďka, když si to začnu rozvíjet v té hlavě, budu tomu věnovat pozornost, hodím na to fantazii a vymyslím si úplně úžasný příběh prostě o tom, jak to nechce prostě slyšet tak moc, že prostě jsem nebezpečný a prostě je potřeba mě zlikvidovat, tak potom tady budu sedět, schovávat se za tu lampu a doufat, že trefí jako tu lampičku. Ale pokud to vezmu z toho pohledu té racionality a nenechám té fantazii vlastně tu šanci, aby tohle rozvíjela, nedám tomu ani tu pozornost té myšlence, si řeknu blbost další, tak mám v uvozovkách jako vyřešenou tady tu otázku. A pokud ji teda potřebuji vyřešit víc, což ze začátku je asi lepší, tak je dobrý zapojit racionalitu. Proč? Proč by ten člověk jako jen tak, jako, to je přece úplná blbost, když se na tom zamyslíme racionálně, ten příběh, který jsem řekl, je naprosto nesmyslný. Ale je potřeba vlastně si to uvědomit už v té chvíli, kdy ta myšlenka přijde, identifikovat ji a zautočit na ní racionalitou v uvozovkách, nebo se jí vysmát. Já hodně třeba používám jako humor, jako jo, jasně, protože jestli se tohle dovysílá, tak celý svět se změní jako a psychofarmaka, všechny farmaceutické firmy přijdou na buben a podobně, takže mě musí určitě, jo, udělám si z toho srandu zkrátka. V první chvíli já jsem si z toho dělal srandu, z toho, že jasně, a jestli si teď ještě prdnu, tak vybuchne tady za mnou celá zeď. Jo, takže dělal jsem si srandu z té své vlastní důležitosti. A pak jsem na to utočil racionalitou, že vlastně co vlastně je tak jako speciálního na tom, co třeba říkám, nebo prostě no tak se někdo trochu urazil, nebo já nevím, jo, a nechci teďka, pán už tady není, takže on fakt nechce jakoby hovořit, já si to použil jako příklad, který teďka bych mohl dát. Teď jsem už mluvil fakt dlouho, tak to nechám. Ne, spíš asi není nějaká jiná otázka. Jo, jo. Já chtěla zeptat, jak se dostat z těch depresí, jako ten moment jakoby taky to, jak se rozumově se z toho dostat, když člověk to ví, že všechno je špatně, že je demotivovaný a nemá sílu a je prostě padá do těch postel a nemůže se zvednout. Nevím, jestli budete chtít, můj subjekt. No, bavíme se tady o motivaci. Bavíme se o motivaci. A motivace přichází buď zvenku, my jsme na to zvyklí, v podobě nějakých úkolů, nějakých předsevzetí, nějakých ambicí. To všechno vlastně do jisté míry může fungovat a zaplať pán Bůh, když to funguje.
ale taky to může přestat fungovat, protože si položím otázku přesně, k čemu to všechno je, k čemu to je mně, k čemu to je druhým lidem a k čemu to je celkově. Můžu dospět až k tomu, že tím jenom podporu sebe likvidační tendence celého lidstva a tak dále. A potom je motivace, která přichází zevnitř, a to je myslím to, na co tady Jindra upozornil, že i to žít je rozhodnutí, je to volba. Já bych řekl, že pokud se chci dostat ke své motivaci, tak se musím dostat ke své volbě. Dokud to přichází zvenku, tak jsem determinovaný, ale v tom nebude mojí duši nikdy dobře. Protože jenom odpovídá na nějaký výzvy, jenom reaguje vlastně. Jenom reaguje. A ať už reaguje pozitivně nebo negativně. Prostě jsou to pouhé reakce. Zatímco volba pro život, volba pro jako žití, existenci, to je věc, ke který se můžu dostat v nějaký hluboký krizi, v nějaký hluboký nejistotě, jestli vůbec chci žít, jestli vůbec chci existovat, ale pokud dospěju k tomu, že chci existovat, tak si myslím, že jsem udělal první krok k překonání deprese. Že jsem se rozhodl, že chci existovat. Nekomfortně, komplikovaně, nepříjemně, obtížně, ale chci. A tak můžu začít. Tak můžu začít prostě. Ale pokud ani k tomuhle nedojdu, no tak bych řekl, jako terapeut vám musím říct, že potkávám i ztracený případy. No jasně, no prostě, prostě tu zodpovědnost nepřijmu. No prostě tu zodpovědnost nepřijmu. Z jakýhokoliv důvodu, jo. A myslím si, že i to je volba. A mě tím prostě se dá. A když jako chci stejně silně, nebo nemůžu jakoby dát váhu ani na jednu stranu, dvě různý věci, jakoby dvě různý pod osobnosti jako mě a je to jakoby neslučitelný v tomhle světě, tak to je na celý život. Neslučitelný, jako myslíte? Jo, jako... Prostě, to už je třeba, tak já nevím, jestli konkrétně po něčem a i po něčem jiným, jako druhá nějaká moje část osobnosti, které jako nejsou úplně v souladu, ale jo. Tam je tam. Ale nejde to prostě tady jako sloučit, nebo nemůžu na to přijít, jak jako ve hmotě to sloučit, jako prakticky, jako, a nejde to třeba, jo. Tak to je taková schizofrenní situace. Jako? Jo, jako, to je ta motivace, co chci, něco hrozně jako zemdět chci, to mě má pohánět, pak nemám depresi, ale spíš než jako, že bych neměla tu motivaci, že bych jako vůbec nic nechtěla. Tak je spíš větší problém, když si jako věci, které prostě jdou proti sobě, protože je tam vevnitřnost věcí, které jdou proti sobě, že? Jo, rozumím, rozumím. A každá má svůj prostě, svůj náboj a jakoby na stejnou váhu to má, jakoby. Nevím. Jo. Víte, v čem je ohromná výhoda humoru, vtipu? Ne, právě vtip je vlastně, a to na to přišel Freud, jo, kterýho já nejsem z něj nějak jako odvázaný, ale v tomhle bych řekl, že se dotknul nebe, Freud. On vysvětluje, že vtip je postavený na tom právě, že exponujete minimálně dvě, někdy víc úrovní vědomí, které jdou proti sobě, tak jak vy říkáte, můžu chtít věci, které jdou proti sobě vlastně, jsou spolu v rozporu. Vtip je postavený na tom, že exponujete dvě úrovně, které jsou spolu v rozporu. A dokud nepřijde pointa, tak člověk vnímá spíše nelibost z té rozporuplnosti. Ale pointa je ten způsob, který spojuje tyto dvě úrovně. To je ta pointa. A to je přesně to, na co člověk musí přijít. Protože je samozřejmě úplně nesmysl, aby věci byly v rozporu. To je vždycky jenom zdánlivý. Proto mám rád vtipy, protože vtipy to jasně demonstrují. A život je dobrý vtip.
Hrozně dobře se poved. Jenom často nám chybí ta pointa. Trvá to nějaká dobu, než to přijde, a tím mě to třeba učí i trpělivosti, že čekám. Jako. Ona se vynoří, ta pointa se... Víte, co říkají indiáni? Že vodopád se směje. No, že zvuk vodopádu je smích, protože vodopád spojuje dvě rozdílné úrovně. Jo, tady je jedna úroveň, tady je druhá, a ten vodopád je propojuje, a proto jeho zvukem je smích. Takže vlastně ano, bývá to tak, že, jak se říká, kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp, a nebo má to nejdelší vedení. Jo? A možná, že platí obojí právě. Jo? To je vždycky složitý úplně jako uchopit, ale rozhodně bych řekl, že když se dostanu do situace, která je rozporuplná, tak mi nezbývá, než snášet ten diskomfort tak dlouho, až život přinese tu pojímku. A vždycky život přinese, jako zatím, co mám zkušenost, tak jako něco nevymyslí to člověk, prostě většinou sám musí to... Že jo, ten život tu pojímku přinese prostě, jo. V tom bych řekl, že můžeme, když už ty zkušenosti pár jich máte, tak můžete třeba začít i tomu životu vlastně důvěřovat v tomhle smyslu. Že on vlastně jakoby ví, co dělá. To mám na střídačku, že jako chvilku ne, no, s tou důvěrou. To je taky dobrý. Že už aspoň chvilku, jo. Ono, já si myslím, že hodně často je ten rozpor v tom, že jedna část říká něco, čeho se ta druhá bojí. A tam podle mě, a nevím, ale jestli je to konkrétně tenhle případ. Jo, to je asi potom na nějakou konkrétní, ale z mých zkušeností, já jsem se třeba hodně dlouho bál tady s tímhle jít jakoby ven a nevěděl jsem moc, co od toho očekávat a tak dál. Trvalo to fakt docela dlouho, než jsem se jakoby rozhoupal až tak, že s tím vlastně jako přijdu veřejně. A v podstatě to bylo něco, co už jsem měl vlastně udělat dávno, protože ve mně už dlouho předtím byl vlastně rozpor, jestli do toho jít, anebo ne. Jedna část říkala, jako ta duše tak nějak cítila, jako že je to asi už potřeba, a ta druhá jako čekala, a ne, však on třeba to někdo bude řešit jinej. Nebo jo, nebo radši dělej tohle a tamto třeba někdy jako později. A takhle v podstatě uplynulo, teď neříkám, že bych tu knížku mohl psát hned, jo, ale v podstatě je to 9 let od té léčebny, takže poslední 3 roky, posledních, já nevím, 8 let už, bych řekl, že je to jakž takž dobrý, posledních, já nevím, 5 let už to bylo víceméně úplně v pohodě, takže už jsem mohl začít jakoby dřív, ale jednak jsem si chtěl být fakt jako jistý, ale furt to bylo jen takové jako oddalování. Vždycky jsem si našel něco, hele, tak až budou 2 roky, protože 2 roky se udává ta recidiva, pak, ale dáme to radši 3, kdyby něco, pak to byly 4, pak jsem to úplně zapomněl a pak jsem se k tomu vlastně zase jako vrátil, takže si myslím, že hodně často je ten rozpor právě v tom, že člověk se bojí toho, co chce udělat. Tady se chtěla zeptat, Jindro, jak to vlastně začalo, nebo to přišlo tak jako z čistého nebe, nebo prostě to byl nějaký vývoj, nebo deprese a papírat, nebo... No, tam asi se dostáváme k otázce. Hodně lidí třeba rozlišuje mezi psychospirituální krizí a schizofrenií. Já bych řekl, že je to v podstatě něco jako vývoj té nemoci. Že pokud se to někomu podaří zastavit a má aspoň trošku sebereflexe v rámci toho procesu, tak skončí vlastně třeba tu psychospirituální krizi. Pokud postrádá jakoukoliv sebereflexe, jako třeba já, tak se dostane ještě jakoby někam dál. Jako já dřív teda bych řekl spíš. A u mě, já celou tu knížku jsem psal tak, abych se nebabral ve svým příběhu, ale bych hledal to, co bylo za ním. A já si myslím, že tam hraje velkou otázku osobní důležitost. A to bylo v podstatě to, o čem jsme se bavili u těch dětí, že vlastně jsou ty děti vychovány tak, že jim vlastně bereme jejich kompetence, vlastně bereme jim jejich důležitost, bereme jim vlastně možnost se realizovat a rozhodovat sami za sebe. Mami, můžu jít spát ještě hodinu později, nebo jo, my určitě v kolik mají jíst, spát prostě ve školce, kdy můžou jít čůrat prostě a takhle je to jako normální. A já si myslím, že potom my jako dospělí jedinci vyrosteme v podstatě v ty dospělí, který necítí svou vlastní důležitost nad svým životem. Že jako taková otázka, když jdete na pracovní pohovor, tak na kom záleží ten výsledek toho, jak to dopadlo. Jo, pokud to dopadne dobře, tak vy jste to dokázali. A pokud to dopadne špatně, tak to on vás nepřijal.
jakože vždycky si to můžeme takhle jako odlišit, že vlastně my jsme to neměli vlastně ani v rukou, jo, když to dopadne špatně. A já si myslím, že celý ten náš život potom je, že jo, furt se modlíme, aby nás někdo někam přijal, aby jsme vystudovali, aby nám jako někdo něco jako dal, aby nám vlastně to bylo dovolený. Že my chceme, my víme, co chceme dělat, ale teď my se celou dobu snažíme vlastně o to, aby nám to někdo dovolil. Že když budu chtít dělat, já nevím, nějakou práci, tak potřebuju to vystudovat, 90% z toho v životě nepoužiju, ale potřebuju to, protože chci dělat tohle. A to je takový neustálý žadonění vlastně o to, co chce člověk dělat, a dost často to právě někoho demotivuje až tak, že já jsem si to ani neuvědomoval. Já třeba u mě, kdybych hledal nějakou nespokojenost se životem, tak já jsem vždycky takový, já jsem tohle upozaděval a spíš jsem byl furt jako veselý navenek. Jo, i ani uvnitř jsem si to nějak nepřipouštěl, ale v momentě, kdy přišla nějaká šance, že by ten život mohl být tak, jak bych si ho představoval, a dostal jsem se k takové možnosti jako organizovat nějakou větší akci a tak, a to bylo přesně to, co by mě bavilo, jako něco vytvářet a dělat a tak, tak jsem se úplně tak nadchnul a tak vzletěl úplně do výšin, že vlastně, když to potom celý úplně totálně krachlo a bylo to všechno úplně to dopadlo nejhůř vlastně, jak jako mohlo, tak já jsem to nebyl schopný přijmout. Já jsem popíral to, že to dopadlo špatně. Pro mě to prostě dopadlo skvěle a plán pokračoval dál. Já jsem pořád jenom letěl dál. A teď do toho se děly samozřejmě i takové věci, právě ta psychospirituální krize nějaký, který vás právě k tomu jakoby nakopnou. Když začnete najednou spousta energie, prostě to spíš byla jako mánie, jako ze začátku. Z té psychospirituální krize ta mánie obrovské množství energie. A teď to bylo v roce 2009, kdy po celé republice obrovský záplavy, a já doteď samozřejmě netvrdím, že to bylo tak, jak jsem já to viděl v tom vyprávění, a nebylo to dílem jako náhody, ale já jsem prostě byl jakoby na té akci a rozháněl jsem prostě mraky, aby tam prostě nepršel. A ono, fakt celá republika prostě byla bouřka a tam na tom místě prostě dopadlo pár kapek, který tam dofoukl vítr, ale jinak tam prostě nepršel. Takže ono potom, když se stane něco takového, tak ať už je to dílem náhody nebo dílem něčeho, čemu stejně člověk v životě neporozumí, tak to vás jakoby, když člověk získá nějaký takový zážitek, tak ho to hodně nasměruje k tomu myslet si, že ty krás, tak teď jsem to takový důležitý, jako, to jako, jestli umím tohle, jako, tak harp si může zahrabat, jako. takže ten, jo, ten prožitek vlastně toho člověka pak směřuje k tomu, že si třeba začne i směřovat tu pozornost k tomu, co všechno dokazuje, jak on má, to je úžasný, ty schopnosti a tak. A jo, když tam věnuje tu fantazii, do toho zapojí pozornost a není schopný žádné sebereflexe, tak jde vlastně pořád dál a záleží na to, kdy vlastně narazí na tu léčebnu. Jestli jsem to teda dobře pochopila, tak ten prvopočátek je o tom, že vlastně začíná, že někdo, nebo že popíráte sám sebe. Neustále vás někdo, že vám jakoby nedovolí žít svůj vlastní život, který chcete. A tam to nikde vzniká. Já se přiznám, že já zase jako nevím. Já hovořím z nějaké zkušenosti jakoby vlastní a nechci říct, že u každého to musí být takhle. Jo, třeba u mě to tak asi někde úplně nejvíc vzadu možná i bylo. Jo, ale u někoho to může být právě třeba to spustí tím úmrtím někoho nebo něčím úplně jiným. Já si myslím, že těch spouštěčů tam může být víc, ale stejně myslím si, že ta hlavní motivace tam je, že člověk je s jakýmkoliv tím spouštěčem nespokojený. Já si myslím, že spousta lidí, kteří přijali tady ten systém v podstatě i na docela hluboký úrovni sebe a jsou s ním víceméně v pohodě, ale pak se stane prostě něco a najednou je to posunutí někam jinam. Takže tohle to jako, já si myslím, že ta nespokojenost tam je, ale že vždycky by to muselo být to, že člověk je nespokojený s tím třeba systémem nebo s tím, že nemá ty kompetence, to už byl spíš můj, jako to i v té knížce lišu, že tohle byl jakoby asi můj příklad. Ale já bych teda řekl, že obecně to tak je, jak říkáte. Jo, že tam, kde člověk popírá sám sebe, je to, co jsem říkal předtím o té ukotvenosti. Že člověk, který je v sobě, je ve svým já, nemyslím tím ego, ale tu přirozenost, tak je samozřejmě dost chráněný před tím, protože může sám ze sebe si i dělat srandu a může sám sebe brát vlastně s humorem. Jo, tudíž, i kdyby byl sváděný různýma symbolama a úkazama a synchronicitou k něčemu takovému, tak si možná včas řekne, že v podstatě v čem on je důležitější,
než pavouk nebo jiný člověk. Zatímco ten, kdo je ohrožený, no tak ten to takhle nemá. Jo? Ten, a moje zkušenost je i ta, že opravdu, a psal o tom někde dokonce i Jung, je to velmi zajímavý, že právě ten skutečně výjimečný člověk spíše touží žít obyčejný život. Ten, kdo opravdu je teda jako něčím mimořádný, tak má jako základní touhu žít obyčejný život. Zatímco naše, řekněme, duchovní nebo duševní bída bývá kompenzovaná pocity mimořádnosti. Jo. Jestli můžu nasměřovat ještě otázku, to tak, nevím, jak to přesně říct, ale jako by, když, jak vychovat vlastně dítě tak, aby bylo zdravý a chráněný v sobě. To asi... Protože tak nějakým způsobem to... to může být jenom to, že prostě třeba ta rodina je upřímná a prostě... To by bylo asi na další přednášku, bych řekl. Ale já bych řekl, že pokud to chcete jednoduše, tak dítě nechce moc věcí a ani nechce věci komplikované. Chce blízkost, chce bezpečí a chce nějakou výživu, a to jak sociální, tak nějakou hmotnou. To je všechno. To je úplně všechno. A pak si myslím, že časem narazíte na to, když teda žijete s dítětem, že ono vlastně v podstatě nepotřebuje se učit vůbec nic, kromě jedné věci, která potom tvoří veškeré komplikovanosti, a to je jakýsi ponaučení o tom, kde ono končí a kde něco jiného začíná. Ale konec konců to je, řekl bych, zkušenost nás všech. Jsem dospělý člověk, který už o tom trochu víc ví. Ale jinak ten infantil v nás, ten o tom nemá tušení. Jo? Ten se to pořád celý život vlastně učí a naráží na tyhle ty podivuhodné mantinely. Tam se paní hlásila potom. Jo. Povídejte. Jo, vy jste se hlásila dřív. Když je teda matka, většinou teda spíš jako na matce záleží, která měla nějaký psychotický úzody a už je teď třeba kompenzovaná a má teda děti, tak i tak je jaká je tam šance, nebo spíš riziko. Ne ani jako, že by se to dědilo, ale prostě, že ty její děti to může nějak poznamenat. Ptáte se takhle, já totiž si myslím, že jestli to bude někdo sledovat, nebude tuhle otázku asi ani slyšet. Vy říkáte, pokud nějaká matka, taková hypotetická, jo, určitě se vás to netýká, mohla mít nějaké potíže v minulosti, psychotický, ale už je teďka kompenzovaná, tak ona si klade otázku, nakolik její děti mohou tím být ohroženy. Já bych řekl, že tím mohou být ohroženy v míře, ve které ta hypotetická matka si ještě není úplně jistá sama sebou. A zase si myslím, že ten v tom dialogu s těma dětma, že to může být právě ta léčba, ta nejlepší. Protože ty děti přinášejí ryzí energii a my většinou... Spousta energie. Právě. A děti v nás úžasným způsobem umějí právě aktivovat tu falešnou energii. A tam si s nima nerozumíme a tam právě narážíme. Jo? Tam se dostáváme do těch potíží. Ale děti úplně stejně v nás mohou vyvolávat i tu ryzí energii. Takže já bych se spíš ptal, jestli tato hypotetická matka bude ochotná jít tou cestou naslouchání té ryzí energie, tedy posilování této energie a zároveň dalšímu relativizování takové té energie, která, já bych ji řekl, falešná, jo, která přináší utrpení jak to poznat, že jo? Nejlíp to poznáte na těch dětech právě. Ty děti na tu falešnou energii poměrně intenzivně reagují. A ty současné děti ještě víc intenzivně než ty minulý. A úplně jí jako nechutná jim, ta energie jim nechutná prostě. Jo? Podle toho to poznáte. A když jim dáte tu čistou, tu ryzí, tak jsou úplně blažený a nadšený a chutná jim. Já
Takže je možný klidně se od těch dětí učit. A nějaký třeba spodní proudy na něm nemůžou už působit? To víte, že můžou. Samozřejmě. Spodní proudy působí nejvíc. To se nebojte. Ale víte, promiňte, ještě řeknu poslední věc jenom k tomu. Já si myslím, že já vždycky, když jsem měl problém ve vztahu ke svým dětem, tak jsem se ptal, není to náhodou tak, že ty děti si mě vybrali mezi 8 miliardou lidí na této planetě? A není to tak, že když si mě ty děti vybírali, tak ještě, počítat. Ještě ne, jednak, a taky byli ve stavu, kdy měli plný duchovní vidění. To se vám pak zamotá, že jo, poněvadž dostanete skafandr, takový dvě dírky, s kterýma se koukáte ven, to znamená, že řádně se všechny ty věci omezejí. Ale dokud to dítě není v těle, tak vám vidí na dno vašeho srdce. A jestliže si tato bytost vybrala vás jako matku, tak můžete sobě jako matce v tomto směru naprosto důvěřovat. Tak, jako vám důvěřuje to dítě, protože ono se vám vydává kompletně. Tak asi tady pána. Já jenom myslím, že jsme se mohli ještě vrátit k těm bludům. Mě by zajímalo, byste tady zmínil několik takových bludů, které jsou víceméně založeny na nějakých křesťanských dogmatech. Ale měl jste třeba i z vlastní zkušenosti, můžete popsat i nějaký jiný, který třeba s tím nějakým spasitelským syndromem měli co dělat a třeba podařilo se vám rozklíčovat, kde byl ten jakoby pragmatický základ toho bludu? Jo, mám jeden. Není teda spasitelský, ale není ani nějaký založený na nějakých církevních dogmatech. Já v podstatě ten den předtím, než jsem se dostal do léčebny, tak jsem byl vlastně v pokoji u přítelkyně a ona tam krájela nějaké jídlo a jak jsem slyšel to krájení toho nože, tak už jsem byl úplně vypsychovaný, že se to tam na mě už nějak jako chystá. A byl jsem přesvědčený v tu chvíli o tom, že já už dřív jsem tak trošku jakoby koketoval s takovým bludem, že jsou ty městské části jako rozparcelované jako mezi nějakýma jako upírskýma klanama. A že já jsem z jednoho a ona z druhého, protože to byla jako jedna část městská a druhá. A teď já jsem tam jako docházel a já jsem si myslel, vždycky chvilku jsem měl prostě pocit, že ona mě tam jako láká, aby mě tam jakoby mohli zabít. A pak chvilku, že jako naši lásku jako spojíme ty dva klany, jako, že my jsme ty dva vyvolený, který jako jak to v těch filmech je, že to jako spojí a všechno bude jako super. No a to jsem zrovna chytil teda tu fázi, kdy jsem měl pocit, že po mně půjde jako celý panelák. A byl jsem z toho tak vypsychovaný, že ona měla nějakou postel, tu vyklápěcí, což úplně s upírama super, že? Takže já jsem měl prostě pocit, že tam dole, tam byli sousedi, že? Nebo něco v paneláku, tam to, jsem měl pocit, že tam prostě už někdo jako je, že už tam někdo jako číhá na mě. Takže jsem prostě ji donutil, aby prostě otevřela tu postel, úplně už vyšílený, kdy otevřela, nic tam nebylo, že? Já jsem nějakou sebereflexi, no tak tam asi si říkal, tak on zmizel, nebo já nevím, nebo prostě tak jsem se možná spletl, ale určitě tam jsou. Nějak jsem to prostě, to už jsem absolutně neřešil. A šla vlastně ven z toho pokoje, já jsem tam zůstal. A no, byl jsem tak měl jsem tolik strachu v sobě v tu chvíli, že vlastně jsem nebyl schopný se ani pořádně oblíct, takže jsem v trenýrkách vyběhl z 6. patra oknem, že tam bylo lešení. A v tu chvíli bylo prostě lešení, že se něco opravovalo. Já jsem z 6. patra vyběhl v trenýrkách po lešení, že jsem nebyl schopný se tím strachem vlastně ani jako oblíct. A říkal jsem si, že něco ještě tak najde jako popelnic, nebo tak, jo, že to je celá zmateční chování. Jo. A když jsem nad tím přemýšlel vlastně i v té knižce, tak tam je to docela i dobře vidět. Děkuji za tu otázku, protože jeden vlastně první strašidelný film, který jsem viděl, tak byla Svatba upíru. Když jsem byl malej, ještě nevím, třeba v 10 letech, nebo tak, možná jo, plus minus, nevím přesně, ale byl to jeden z prvních filmů. A já si myslím, že tam to je krásný příklad toho, jak se nějaká ta fantazijní realita z nějakého toho podnětu z té společnosti, díky tomu, že já jsem někam zaměřil pozornost a vybíral jsem si, co mi do toho pasovalo, jakože třeba se mi špičatili zuby, to si člověk sám lehce vnukne a podobně, tak to prostě potom v tom člověk žije vlastně. A za nikým jsem s tím jako nechodil, že? Protože na jistý úrovni si myslím, že člověk nějak tak někde hluboko jako tuší, že
to je jako fakt divný, jako, to možná tak není, ale to nevím, nechci zase nikomu stát, já jsem to třeba absolutně neuvědomoval, jako vědomě. Jo, jestli tam někde hluboko jsem si to uvědomoval a kvůli tomu jsem s tím za nikým nešel někomu říct, protože to je ještě docela vtipná historka, když jsem se dostal do té léčebny, tak 3 dny jsem tam fungoval, aniž by někdo věděl, že nejím prášky. Já jsem byl úplně neléčený. Já jsem si myslel, než tam přijeli, mně se podařilo vymyslet takový způsob, jak ten prášek jako vrátit zpátky. Já jsem si myslel, že pro mě, že začala třetí světová, to jsem zjistil ve chvíli, kdy jsem se díval na zprávy ten večer, co mě dali do léčebny. Mně teda přijde jako mimochodem docela fakt divný pouštět v léčebně televizi, kde jsou takový jako úryvky třeba z války a podobně, jo? Ale tak jako budíš. No. A já jsem pochopil, že to je jako současnost, že to je jako zpráva pro mě, že to si člověk vlastně je neuvěřitelně vztahovačný. Všechno je pro něj, všechno z té synchronicity, všechno je namířené na něj. A takže samozřejmě ta zpráva byla pro mě. A tím, že jsem vlastně furt nechal práš, tak já jsem měl za to, že vlastně začala třetí světová, já jsem něco jako ten rozhodující faktor a teď oni tím, že to vypuklo tak nečekaně a rychle, tak nevěděli, kam mě jako ukrýt, tak mě strčili do blázince. Tak to jsem si říkal, to je vlastně jako dobrý tak, no, nikdo tak důležitý člověka nehledal, že? Takže a já jsem tam 3 dny takhle chodil v podstatě mezi tím personálem nepozorovaně, protože já jsem pochopil, že teda jako já musím hrát nějak tu hru s nima, abych si udržel čistý vědomí, protože až pro mě přiletí ten vrtulník, který mě převeze do té Jižní Ameriky ze Záchodu, kam jsem chodil furt, protože tam se nejlíp asi dalo jako utíct, tak jsem si to jako vymyslel, tak abych byl jako na to připravený, abych měl čistou hlavu, abych nebyl pod práškama. Takže takhle nějak já jsem strávil ty poslední dny předtím, než jsem si to vlastně jako uvědomil. No a pak jsem samozřejmě na to personál, jsem to nikomu řekl, tak jsem dostal pěknou injekci, řekl bych, že to byla prémiová dávka a od té doby už jsem nějak, ale to bylo ještě zajímavé, že i když byl tam kamarád, tak já jsem nebyl schopný udržet slinu v puse, jak jsem byl na těch prášcích a normálně mi tekla a nebyl jsem schopný to nějak zastavit. Věděl jsem, že to nechci, jo? Že to asi vypadá fakt blbě, jako že jsem se za to styděl. Nicméně ještě v té chvíli jsem si říkal, jenom ať teď nepřiletíte z vrtulníku, protože já tam prostě nedojdu. Takže až po pár dnech takhle silné medikace jsem byl schopný nějak, jo, už si říct, tyhle, asi na mě žádný vrtulník nečeká. A to je dobrý, já jsem taky byl přesvědčený, že vlastně, že jsem tady vysazený za trest a že si musím odkroutit jako ten trest a pak, že si pro mě přiletí a odvezou mě zpátky tam domů, jako na tu planetu. Že tady je to jako takový vyhnanství. Jo. A pak jsem taky slyšel už v rádiu takový zprávy o tom, že právě něco velkého jako bude, jsem se říkal, určitě nás tady víc, jako ta raketa by měla být větší. A teď ještě jako se mi zdálo, že jsou takový 2 jako bratrstva, telepaticky na mě napojený, takový, vždycky jsem viděl takový ty doktorky mezi těmi lidmi, kteří nějak jako pozorujou, telepaticky se napojují na ten prout jako, a říkají si, tak je už fakt polepšený, nebo ještě to je takový chtěný, jako. Ještě se jako snaží, jo? No jestli se snaží, tak se snaží dál, jako. A pak byli ty druhý a ty říkali, no počkej, kdyby měl být polepšený, toho radši zlikvidujeme, jako. Takovýhle nepotřebujeme, jako jo, tady na té planetě. Takže to byl taky takový boj pěkný. A pak si pamatuju právě, že jsem slyšel něco, že ten velký den, jako přichází ten velký den. A já jsem vždycky měl tu představu, že by ta dobrá raketa měla přiletět na ten Strahov, jo? Že je dost velký na to, aby ta raketa tam mohla přistát. Takže když jsem pak viděl, jak tam proudili ty lidi, jak jsem si říkal, je to dobrý, nás, jako, asi se nás bude hodně v té raketě. A to byl první koncert Rolling Stones, který probíhal v Praze. Tam jsem taky začal trochu pochybovat na svých přesvědčení. Schizofrenie mít nějaký příčiny jakoby ve fyzickém těle, třeba v nějaký jako nemoci, kdy třeba člověk má špatné zažívání nebo má nějak jako podle homeopatie se říká, že to je třeba způsobený nějak třeba toxinama v těle a podobně. A nebo i genama? Nebo i genama bylo to doplnění. Jako já nejsem jako doktor, tady na tohle by asi tady měl být spíš někdo právě třeba z toho Národního ústavu duševního zdraví, já jsem se tím jako podrobně nezabýval. Můj pohled jako fakt laický tady na tohle jako toxiny nebo
Geny, jako já na tohle nevěřím. Jako, že... drogy třeba? Drogy, no to jsem čekal, když je ta otázka. Je to fantazie. Jako, to je přesně tak, jo, to už tam bylo řečeno, jo, jinak to je fantazie, jo, že se rozvíjí fantazie. A jinak je tam ještě druhá věc, ta droga většinou vám ukáže spokojenost. A dost vám reflektuje vlastně to, že bez ní spokojený nejste. Tam jsou dvě ty. Ale možná, že k tomu by se dalo ještě říct, že to tam píšeš hnedka na začátku té knihy, že jo. Doktoři vám řeknou, že váš mozek produkuje jinou chemii a proto potřebujete tu chemii, která vám dorovná tu vaši špatnou chemii. Ale málo kdo vám řekne, a to je věc, na kterou samozřejmě musíte přijít sami, ale já třeba už jsem přesvědčený zcela jako nevývratně o tom, že to tak je, že totiž právě mysl je mocná a princip rezonance ve vesmíru je neuvěřitelně silný. To znamená, že jestliže opravdu uvěřím bludu a vášnivě mu uvěřím, tak není možný, aby to nezměnilo chemii mýho mozku. Už jenom emoce. Pokud budete sledovat proudy energie, které probíhají ve vašem těle, tak zjistíte, že už jenom negativní emoce je, jako kdybyste si tam pustili armádu fašistů prostě do toho těla. S krumpáčema, s bíječkama a nějakýma samopalama, který vám jako rozbombardovávají to tělo. To děláme sami sobě. Jo, to děláme sami sobě skrze negativní emoce. A není možný, pokud v tom setrváváme delší dobu, aby se to neodrazilo v chemii našeho mozku. A pak přijde doktor a řekne, chemie vašeho mozku je disbalancovaná, takže my vám dáme další chemii, která tu balanc vám navrátí. A nebo vám někdo jiný řekne, to máte geneticky. Jo, s tím se nedá nic dělat. To je všechno, to jsou ty mantry, které všechny odvádějí člověka od jeho vlastní zodpovědnosti za svůj vlastní stav. Můžu mít dotaz? Ano. Já se omlouvám, jestli to taky bylo. Pohodě. Ale tohle je taková nákyla, no. Já jsem chtěla zeptat, když je teda člověk jako v bolnicích a tam ho teda nějaký testy, že jo, podle který zjistí, že je teda má psychózu, tak potom v podstatě má to vlastně, myslím, protože už je dogmatizovaný, že jo. A když pak chce dělat nějakou práci, ne třeba doktoru, protože už má psychiatra, mu prostě nedovolí to dělat, protože by ho to mohlo narušit. A když ten člověk jakoby, je třeba po nějaké době, se třeba uklidní, jo, tak dá se, jak jakoby, s tady tou vlastně, když teda máte byla učený, že máte nějakou nemoc, tak a chce dělat nějaké věci, které v podstatě nemůže, tak co s tím má dělat, aby je mohl jakoby dělat? Jestli se teda nějak přeskoumat třeba, jestli to vůbec, jako vůbec je možné přeskoumat něco, co už je takhle jako dělaný. Já osobně jsem, když jsem šel na pohovor, tak jsem o tom nikomu neříkal. Jakože ani nikdo po mně žádný papíry nechtěl, nebo tak. Jakože ta společnost to nepředpokládá, že by ten člověk, který jde na pohovor, měl nějakou takovou duševnost, protože ta stigmatizace je tak velká, že běžně si lidi myslí, že takový lidi snad ani nechodí ven. Jako, takže když někdo přijde na pracovní pohovor a neřekne to, já teda nechci navádět nikoho k tomu, aby jako lhal, ale když se nikdo neptá, tak jako, pokud je to fakt jako o tom, jo, jako, že vám vlastně nedá někdo šanci jenom kvůli tomu, že máte nějakou návrhu, jako já si myslím, že je lepší prostě jít do toho jakoby za sebe s tím, že prostě, když si myslím, že na to mám, tak buď to dokážu, a nebo to nedokážu, nebo mě vyhodí, ale ať to je na základě toho, jestli to dokážu nebo nedokážu, ne na základě nějakého toho předsudku. Takhle jsem to v podstatě dělal já. Když to dopustím, třeba většinou v prsích si nějakou zdravotní dokumentaci. Tak, přesně. A zdravotní dokumentace, tam já jsem třeba jako vyhodila prvé na to, protože jsem teda to vydám psaní, aby to ruka podivu neřekla, že to nemůžu dělat, protože to vlastně ona byla nejenom ten člověk, který mi to nedovolil. Víte co, já si myslím, že tohle je vysoce individuální věc. Ale rozhodně, pokud přijmu diagnózu, jinými slovy, pokud přijmu toto stigma, potom skutečně odevzdávám svůj osud do rukou systému a ten prostě, myslím, že mě prostě stejně semele tak jako tak. Jo? Protože myslím, že drtivá většina těch lidí, kteří v tom systému jsou a jsou s ním loajální, jsou už taky semletí. A je skoro jedno, na které straně té barikády oni vlastně jsou, jestli ty klíče takzvaně mají, anebo je nemají.
Já jsem osobně mluvil s jedním psychiatrem z Bohnic, který mi řekl, seděli jsme někde na pivu. A já jsem mu říkal, víte, co si myslím o vás psychiatrech, tak jak vy to máte? Že to, čemu nesmírně silně podléháte, je ta moc, kterou dostáváte nad těma lidma, kterou ten systém vám dává nad těma lidma, prostě, který jsou často bezradný, a vy ještě máte tu moc a tou mocí ty lidi ještě víc jako drtíte. A on mi nejdřív hodinu mluvil o tom, že to je nesmysl. A potom mi řekl, já jsem mu si říkal, dobrý, mluvím s bláznem, tak mu nebudu vůbec odporovat. Sválně kam dojde. A došel do bodu, ve kterém mi řekl, já když teď zavolám do Bohnic, tak přijede sanitka a odvezou tě tam. A už se tam odsud nedostaneš. A já jsem si říkal, tyhle, to je dobrá chvíle, tak jsem mu řekl, tak to udělej. Protože jsem si říkal, budeme se bavit jenom jako pitonci, myslíme to vážně, nebo jenom jsou to tlachy nějaký, tak to udělej. A i jsem si říkal, už jsem se na to připravil, říkal jsem si, to jsem teda zvědavý, by mohla být zajímavá zkušenost. Ale on to teda neudělal. Jo. Ale říkám to z toho důvodu, abych se vrátil k té vaší otázce, k tomu, že to stigma buď přijmete nebo ne. To je vaše věc, jestli to stigma přijímáte, potom vlastně s velikou část svých kompetencí předáváte do jiných rukou. Ono už to tam, já to chápu. Mě říkala jedna moje klientka, že se koukla, já jsem byl 3 dny na Viapsu a ona říkala, já jsem tam byla taky na tom Viapsu, tak jsem se tam koukala a fakt je to, máš tam zápis, jako, jsi tam napsaný. I s diagnózou. Jako tohle to je asi právě taky jedna z těch věcí, proč jsem do toho svým způsobem šel, protože chci taky nějakým způsobem ukázat, že ten člověk může jako úplně normálně běžně fungovat. A tohle to, jako, to je těžký stigma prostě, jakože a naprosto tomu jako rozumím, že když to člověk má v těch papírech a jde na ten pohovor, tak prostě je svým způsobem diskvalifikovaný už z té pozice docela dost předem. A tak to prostě jakoby je, ať už se s tím člověk identifikuje nebo ne, dá se říct, pokud teda jde do zaměstnání, kde chtějí tu zdravotní dokumentaci. Ono, jako tam se fakt dá na tom jediné, co mě teď teda jako napadlo z fleku, tak aby teda bylo, když ten člověk se z toho nějak dostane, třeba i v rámci nějaké psychoterapie a už funguje třeba 2 roky bez prášku, ať se buď to s téma vymaže, a nebo ať se tam přidá, ten člověk už prostě nějakou dobu funguje úplně bez problému, není žádný důvod ho prostě dál jako vést v té evidenci. No, jinými slovy přesně, člověk si tu kompetenci může vzít zpátky, může jít 2 cestama, buď může prostě podnikat, OSVČ. Nepamatuju se, že bych někomu ukazoval svůj diplom v životě. Akorát, když jsem učil ve škole, tam chtěli číslo toho diplomu. Ale jinak jako v životě jsem se, nikoho to nikdy nezajímalo. Ty klienty zajímá úplně jiná věc. Myslíte, že přijde klient ke mně a řekne, prosím vás, když mi ukažte diplom, jako jestli máte, jestli jste klinický psycholog, a pak teda se můžeme začít bavit. Ne, přichází zoufalý člověk, s který se ptá, prosím vás, jako tohle a tohleto. Takže, můžete začít podnikat, to je vaše věc prostě, nevím, jestli jak hodně velký obstrukce dělá živnostenský úřad s udělováním živnostenského listu, to já nevím a myslím, že moc velký problém to není. A nebo můžete vlastně jít ještě jinou cestou, tu kompetenci si skutečně vzít do té míry, že prostě půjdete k tomu doktorovi a řeknete mu, podívejte se, pane doktore, pokud to tak budete cítit samozřejmě, ne jako ten pitomec, co chtěl na mě volat tu sanitku a neudělal to. Jo. Ale pokud to tak budete cítit, můžete jít za tím doktorem, můžete mu říct, pane doktore, tak podívejte se, před 10 lety jste mi diagnostikoval tady tu věc a teď s váma mluví svobodný, zdravý člověk. Co vy na to? Jo, to přece taky můžete udělat, protože tenhle život je a tenhle svět je strašně zajímavý v tom, že sice lidi jsou to, co jako je deklarovaný pro ně tím systémem. Tenhle je úředník, tenhle je já nevím co, prostě finančák, tohle je doktor, tamhle to je řidič. Ano, ale taky je to člověk. A to je každý z těch lidí. V té míře, ve který, jak si, že někde je opravdu jenom ten, co já vím, ředitel, nebo, jo, tak s tím nemá cenu se bavit. Jo, ale někdo taky tam zůstává ještě lidskou bytostí a dokonce vám můžu říct ze své zkušenosti, že takových lidí je tam relativně velmi mnoho. Já se změním doktora.
se dá změnit doktor. A můžete změnit doktora, samozřejmě. Někdo to pochopí, že? Můžete říct, pane doktore, vy jste osobně zaujatý. Já už policisti se taky měnějí, detektiva vyměněj. Jakmile je osobně zaujatý, sundávaj ho z případu. Buďte, já chci dalšího, který mě ještě nezná. Tam je ještě další dotaz. Já jsem se chtěla jenom zeptat, vy jste se rozhodl se uzdravit a nebrat léky. Jestli jste bojoval se strachem, že se to zase vrátí a případně prožijete zase to ošklivý znova, co vlastně, že jo, jsou tam dvě věci. Jeden je, když se zhroutí ten blud jako takovej, a druhý je tam, když se člověk zaléčí a je v té fázi hned po tom zaléčení jakoby takový té nemohoucnosti a tak, tak jestli jakoby ta představa, že byste to měl znova absolvovat, byla silnější se uzdravit teda než ty léky. Jako teď už se směju, že? Ale jako ten strach jsem měl, já jsem měl v podstatě největší strach právě z toho, že se vrátím zpátky, z toho, že to přijde znovu. Z toho jsem měl vlastně největší strach a to, že předtím jsem v podstatě utíkal před tím žít vlastně ten normální život v uvozovkách, jako třeba v té práci, která mě až tak nebaví a podobně, a který se mi úplně moc nelíbil. Tak potom, co mě propustili z léčebny, tak se stala taková zvláštní věc. Pro mě to v tu chvíli bylo úplně to nejvíc, čeho můžu dosáhnout. Ta motivace se překlopila, šlo mi v podstatě to stejné, jo, najít si nějak tu práci a podobně a dokázat fungovat, pro mě najednou bylo hnací motor, jakože prostě to byla pro mě ta motivace. Předtím to bylo něco, co jsem vlastně nechtěl, potom to bylo něco, po čem jsem to udělal. A já v podstatě s tím strachem vlastně tady jste, já jsem ten strach vlastně využil, to byl jediný strach, který jsem nějakým způsobem využil při tom zotavování, protože já jsem si právě ten strach z toho, že se tam vrátím, postavil úplně nad všechny strachy. To znamená, že když přišla nějaká recidivní myšlenka, jako recidivní jako z toho důvodu, že by mě vracela zpátky do blázince, tak jsem právě byl na ní o to ostražitější a o to víc jsem se jí bránil vlastně. O to víc jsem byl pozornější a prostě ten strach z toho, že bych se tam vrátil, byl prostě nejvíc. Toho jsem se bál maximálně nejméně 2 roky, jsem se bál úplně nejvíc toho, že prostě se vrátím zpátky. To si myslím, že má asi tak každý a myslím si, že je to i v pořádku. Právě využít ten strach z toho, že to může takhle blbě zase dopadnout, k tomu, aby člověk měl fakt tu obezřetnost nad těma svýma myšlenkama a nepoddával se vlastně těm, který ho vrací zpátky do blázince. Dá se říct. Takže to vlastně vždycky, když se to vracelo, jako by to ukočírovalo tak, aniž byste si ten lék vzal jako první pomoc, aniž abyste nemusel... No, já jsem v podstatě... Takhle. To už je, nevím, jestli na to ještě bude čas, ale... Jenom ještě bych to doplnil. Vy jste vůbec nebral léky, anebo vy jste začal brát, ale pak jste nějak postupně vysazoval sám nebo s vědomým lékaře a pak jste tam měl tyhle ty... Já jsem úplně utek. Já jsem se vlastně vrátil z léčebny, měl jsem nějaký platíčka, ty jsem si jakoby nechal stranou, kdyby byla jako nouze. A já jsem se vlastně jakoby rozhodoval, to nebylo úplně tak, že bych hnedka spláchl ty prášky jako a tak, ale já jsem si je nechal bokem a věděl jsem, že to je prostě to největší životní rozhodnutí, jaký teď přede mnou vlastně stojí. A já jsem ho v první chvíli chtěl udělat, že to bylo tak důležitý a zásadní, s co nejčistší hlavou. A cítil jsem hned, že mi v tom vlastně ty prášky brání, v tom udělat to rozhodnutí. Takže já jsem chtěl, když jsem byl, říkal jsem si, jsem ještě zaléčený, jo, z toho, říkal, počkám, kam až kolik dní bez toho můžu být, jak moc se mi ta hlava vyčistí, až třeba na tom budu tak, že se budu schopný rozhodnout. Takže já jsem původně vlastně jako čekal, než si je vezmu, abych vlastně měl trošku čistší hlavu, mohl se rozhodnout, jestli vlastně brát chci nebo ne, protože jsem to nechtěl udělat pod těma práškama. A z toho vlastně vyšlo to, že jsem si říkal, hele, jako vypadá to, že to, a pak jsem si v podstatě jednoho dne řekl, že mě ta nemoc dostala právě z toho důvodu, že jsem absolutně nevěděl, že něco takového vůbec na světě existuje. Vůbec jsem nevěděl, že jak to vlastně jako funguje, co se může stát. A takže jsem si říkal, a teďka to udělám jinak. Teďka si právě budu dávat maximální pozor. Vím už, co se může stát, vím, jak to přichází, vím, co se děje. Takže já si budu prostě dávat maximální pozor a v momentě, kdy přijde nějaká taková ta myšlenka, jak jsem třeba popisoval předtím, tak prostě s ní začnu vědomě pracovat, protože když se bavíme o psychotické atace, tak ta vždycky z mýho pohledu nebo z mé zkušenosti je výsledkem už nějakého předchozího bludu. Může to vzniknout potom ve finále
z vteřiny na vteřinu, skoro, nebo velmi rychle, se člověk propadne jako hodně hluboko do toho, ale když už s tím pracuje vlastně od začátku, když tam není ten základ, jo, toho, že teď by mě to třeba napadlo, ta myšlenka, ale já bych ji pořád někde vzadu měl, že bych ji úplně nezesměšnil, úplně nezničil, v podstatě, že je to úplná blbost, a furt si ji tam někde nechával, tak ona by časem přišla. Znova a znova a znova. A zvětšovala by se. A byla by intenzivnější. Takže z mýho pohledu vlastně, já jsem dělal to, že jsem si dával pozor na ty myšlenky, které mě vrací zpátky do blázince, který jsem v podstatě poznal podle toho, že to je asi nejdůležitější, poznat je. S tím asi bude nejvíc potíž. Nicméně já si myslím, že to není tak těžký ve finále, protože člověk je pozná jednoduše podle, já jenom to ještě jednoduše podle dvou důvodů, podle dvou způsobů. Kdy vlastně jeden je ten, že by se tu myšlenku bál komukoli říct, protože vlastně ví, že je to plná blbost. To je jedna věc. Jo, to znamená, schovává se s ní. A druhá věc je ta, že když ji domyslí do konce, tady třeba tuhle myšlenku, když ji domyslím do konce, tak nakonec vím, že se strachy zblázním. Takže už to jsou dva jasný faktory, že pokud vím, že prostě si budu někde s sebou nést něco, že mě někdo bude chtít někde zastřelit, když si to s sebou budu nést, tak se z toho zblázním, protože za chvilku ten člověk může být úplně kdokoliv. Ta pozornost to zasměruje, fantazie podpoří a nakonec ho najdu. A nakonec najdu kohokoliv. Takže pokud si to někde s sebou ponesu, tak mě to dostane v podstatě. Pokud s tím pracuji hned od začátku a hned to zesměšním a racionalizuju vlastně, tak už mě potom nemá co honit. Takže já jsem se takhle zbavoval docela dlouho všeho. Učil jsem se fungovat vlastně tak, že i teď třeba, když něco jako přijde, tak jenom prostě řeknu další, jako další myšlenku. Jako ta cudla ne, jako, musím se vůbec zabývat. To už je ale po 9 letech třeba, když to samozřejmě byla jako boj a právě ten strach z toho, že se vrátím zpátky do bláznice, vždycky mělo to hlavní slovo, dá se říct. Jsem si řekl, jo, je to prostě hrozný, třeba to tak fakt je, ale když tomu budeš věřit, tak se 100% vrátíš zpátky. Takže to, tam jsem využil vlastně ten strach z toho. Tam paní se ještě hlásila předtím a pak hnedka. Já jsem se chtěla jenom zeptat, že vlastně tato otázka vznikla jako z toho důvodu jako nasazení léků, jako ten strach a tak dále. A když se třeba stane to, že vlastně člověk už ty léky vysadil, prostě 2 roky třeba fungoval a najednou se to vrátilo znova a do toho bláznice se vrátilo znova a zase ty léky a teď zase vysazuje a teď to vypadá strašně optimisticky, ale vlastně je tam stejně ten strach, že už se to stalo třeba 2x. A stejně to chci zkusit. Tak jasný. Rozumíte mi? Rozumím, já si totiž myslím, že člověk... Že třeba vy tu zkušenost nemáte, jako vy jste rovnou vysadil a bylo to OK. No jo, jenomže tam nejde o to vysadit, to dokáže každý. Jo, to není žádný hrdinství jako vysadit prášky. Já to rozumím, ale to se vám to všechno nezopakovalo. V té knížce, já to musím jenom malinko doplnit. V té knížce právě Jindra píše, to mě dostalo, protože jsem si uvědomil, že mluví velmi autenticky. Mluví o tom, že celý to peklo, kterým prošel tam někam dolů, musí znovu projít zpátky. To není tak, jako, že vysadíte prášky a máte pohodu. Vy vysadíte prášky a to peklo vnímáte velmi zostřeně a na rozdíl od té cesty tam, už teď víte, že je to peklo. A vy se s ním prostě musíte konfrontovat. To není jako tak, že člověk vysadí prášky a jako tím to končí. Naopak, tím to právě začíná. Proto jsem tady řekl, že já ho vnímám jako bojovníka, jo? Jako člověka, který na rozdíl od mnoha jiných lidí prostě nepodléhá těm vnějším sugestím, protože jsou to sugestce, i diagnoza je sugestce prostě. A zajímá ho, jak to bude dál prostě. A samozřejmě, že když se mu daří se s tím konfrontovat, to znamená, že aha, přichází takovýhle démon prostě, no tak si ho, tak se na něj kouknem, poslechnem si ho, co nám říká, jakou sugestci přináší. Přijde znovu, vrátí se znovu, bude hrozivější, třeba jo, třeba ne, uvidíme. Jo? Já i ze své zkušenosti můžu říct, že tohle je jako nejdrsnější období, protože vlastně vy už víte, že nejste v pořádku. A vy se, jak to říkají alchymisti, cesta černá je dytová brána do pekel a sestup tam je velmi snadný. Ale dostat se zpátky na světlo, to je práce a trud. A jestliže to říkají alchymisti 17. století, tak alchymista
21. století, k tomu může přidat ještě ty 4 století toho pekla navíc. Já jsem s tím spíš jakoby myslela to, že vlastně ten strach je větší, protože máte opakovanou zkušenost, že to zase selhalo. Takhle jsem to myslela. Jo, rozumím. Že chtěla znehodnotit... Ne, v pořádku, tam jenom ono, často se to podle mě k lidem vrací z toho důvodu, že vlastně k těm stejným věcem, který potom stejně přichází, přistupují stejným způsobem. A pak není žádný div, že dojdou tam, odkud přišli. A je v podstatě jedno, jak dlouho jo, mezi tím uplyne času. A ono se to vždycky většinou vrátí do toho stejného bodu. Já právě jsem se snažil v té knížce vlastně dát nějaký svůj způsob toho, jak když k tomu člověk bude přistupovat, tak se to snad už jako nevrátí. Ale samozřejmě nikomu nemůžu zaručit, že se to fakt už nevrátí. Jo? Já jenom, když tady ještě bych doplnil předtím odpověď na tu otázku, já jsem vlastně odpověděl. Já jsem vlastně už pak neměl vůbec prášky. Já nevím, jestli jsem si jeden náhodou nedal, když už to bylo fakt, že oni, když se bavíme o bludech, to je ještě taková jako s tím se dá pracovat. Horší, když přijdu hlasy v hlavě a začnou to jako hustit, tam se nedá moc odejmout pozornost nebo se tomu vysmát. To prostě je něco, co se děje a je to teď a tady naprosto reálný. To jsou prostě potom ještě těžší stavy, jakoby, jo? Jak z toho, no. Ani ty prášky nezaručí, že se to nevrátí. No jasně, že ne. To... Ano. Já jsem tam měl paní ještě za váma jednu, nebo pána. Já blbě vidím, abych měl mít brýle, ale já nějak občas ty doktory neposlouchám. Tam byl nějaký zemědru? Jo. To bylo, jo. Já jsem se chtěla zeptat, mě zajímalo, jestli jste potom, co jste se vrátili z té léčebny, prošel nějakou jako terapii, psychoterapii nebo nějakou terapii, protože vlastně pro mě třeba je hrozně zarážející, že znám lidi, co se léčí se schizofrení, lidi se teda buď vrací, berou prášky, vysazují různý jakoby modely, ale společný mývá to, že nemývají psychoterapii jenom toho psychiatra, který na ně má pár minut a předepíše další dávku léku a vlastně lidi, kteří jsou jako takzvaně normální nebo ze svého okruhu, tam já se mnou prostě taky chodíme na spoustu jako terapií a přitom vlastně jsme na tom jakoby líp nebo prostě fungujeme líp. Takže mně to přijde taková jako velká nerovnováha, že přijde to lidi, kteří by to prostě bylo pro ně jako hrozně třeba užitečný. Já si myslím, i takhle, já jsem žádnou terapii nikdy neměl, já jsem vlastně odešel a já už jsem ani nedošel k tomu psychiatrovi z té léčebny, kam jsem se měl jít nahlásit. Takže já jsem to neměl ani v těch záznamech ve finále. A oni to nevídej. No ono to bude v té léčebně, kde jsem byl, ale já jsem totiž ještě, jak jsem byl úplně vygumovaný, když jsem odcházel, tak já jsem jim dal kontakt na dětskou doktorku. Že já u toho doktora nebyl od té doby, co jsem tam chodil pro omluvenky do školy, že? Takže já jsem vlastně ani nevěděl pomale, koho mám, takže jsem jim dal lidskou doktoru, že se to asi nějak vrátilo, nebo já nevím, kde to je. Ale když jsem si dělal před dvouma nebo třema rokama řidiča na auto, tak jsem právě převážel ty od toho správného tam a nic tam nebylo. Jo, takže já to tam prostě mám, terapii jsem neměl, ale já si myslím, že to je právě to, co se mi líbí třeba na tom open dialogu. Já si myslím, že právě ta pravděpodobnost té recidivy je právě v tom, že ty lidi nemají absolutně žádnou podporu, dá se říct. Jo, buď jako od psychiatra dostanou prášky z 90% případů a pak kolikrát je nákladný, že platit si nějakého psychoterapeuta nebo něco takového. Ani ty lidi většinou už nemají třeba důvěru v nikoho, jo, v tom systému. Takže si právě myslím, že je potřeba, aby ta podpora tam byla maximální. Aby prostě ty lidi, kteří třeba to chtějí zkusit, tak jim nebylo hnedka řečený, ne, nejde to, protože to prostě není pravda. A ukazuje to právě třeba ta metoda Open Dialog ve velkém měřítku a ukazuje to i těch 15-20% lidí, kteří po té první psychóze se už jako nevrátí. A to většinou jsou lidi, si myslím, kteří se taky procházeli do jisté míry sami, dost možná, nebo s pomocí třeba občasné psychoterapie, ale prostě zvládnou to a není podle mě fér říkat těm lidem prostě bez prášku, to nejde. Ono samozřejmě můžeme se pak bavit o tom, že schizofrenie začíná třeba od druhé ataky, nebo když budeme moci lidi, kteří se vylečí po druhé atace, tak od třetí ataky. Ale prostě ta první je společná, ta je tam vždycky, touto začíná a pak už záleží jenom na přístupu a rozhodnutí toho člověka v podstatě, kam to dojde. Ale zase nechci tvrdit, že neexistují už
fakt jako třeba tak těžký stavy, který já si třeba ani nedokážu představit, a u těch to prostě fakt nejde jako už nějak zvládnout bez prášku nebo tak. Jo, to já do toho zase až tak nevidím, jo, tady z tohohle pohledu, ale jsem přesvědčený o tom, že ve velké většině případů je to možný řešit i bez té doživotní medikace v podstatě. Že někdy je tam takový zvláštní jakoby odstup od těch schizofrenů, to právě říká jako Svěpula, jako zakladatel otevřeného dialogu, že nevím, jak je to teď, ale ještě donedávna třeba ve Finsku, kde to vzniklo, se říkalo jako schizofrenikům terapii nedávejte těm, by to uškodilo. Takže dokonce tam bylo takový to jako vlastně nechte je prostě vůbec do toho jako nešťovej. Tak co si o tom myslíte? Tak, co si o tom člověk může jako myslet, to jako neberte nám ty pacienty, když nám je vylečíte, tak se nebudou chodit, jako. Asi tak nějak, no. Ne, ono, víte co, ten obecný, ta mantra vlastně obecná říká, že schizofrenie je psychologickými prostředky buď neléčitelná, anebo jenom s krajními obtížemi. Ale to s těmi krajními obtížemi to už řekne třeba takový člověk, jako je Jung, který tím taky prošel. A on ví, o čem mluví. A stejně tak ví, co to znamená se z toho dostat ven a dovede si představit, když s někým pracuje, jak to asi vypadá. On sám říká, ano, schizofrenie je psychologicky léčitelná, ale dělám to velmi nerad, protože to je strašná práce. Ale výsledky měl v tomhle smyslu. Ale samozřejmě, že jakoby, kdybychom potom brali statistiku, tak asi budeme překvapení, jak to vlastně počtem vychází, jo? Kolik lidí spadne do té setrvačnosti, kterou jim nabízí ten systém, a kolik lidí vlastně využije tady toho jako té výzvy pro to stát se celistvější bytostí. Jo, to znamená, jestliže to, že mně se líbí to pojetí toho nemoc, jako nemoci pokračovat dále dosavadním způsobem. To říká nemoc. Duše říká, už nemůžeš dále dosavadním způsobem existovat. Musíš změnit ten způsob, musíš převibrovat, musíš se prostě dostat dál. A po toho si myslím, že je tady ten systém, který řekne, žádný takový, půjdeš ještě do horšího pekla, než ve kterým seš teď. Jo? A člověk se pak může rozhodovat právě sám, může volit. Převibruju, anebo se nechám zavřít do toho vězení. Jo? Jako svým způsobem to tak je to jednoduchý vlastně. Jo? A nějakou podporu by třeba potřebovali? Za mě maximální. Samozřejmě. Právě to. Buď ten open level, tak nějaký... Ale od někoho, kdo ví, o čem mluví. Jo, protože jestliže tam budete mít prostě terapeuta, který netuší, co je schizofrenie, přece si o tom dvě brožury, tak k čemu vám takový člověk bude? Já teď nevím, jestli jste pan... Jo, tak jo, tak dáma mám přednost. Já jako osobně, já jsem před 18 lety prožívala taky takovou svoji osobní psychickou těžkou krizi, přičemž u mě to zůstalo v mantinelech toho, co je nazýváno psychospirituální krize, ale jako bylo to přes 18 lety a já na to přicházela, co se mnou děje, nebo jak to zhruba zařadit a co s tím dělat samostudiem, prostě nenašla jsem tu pomoc a o to bylo těžší, bylo to dlouhodobý, nicméně dostala jsem se z toho, prostě měla jsem takovou jakousi sama potřeby zůstat střízlivá, nepřistoupit na tu léčku a tyhle ty otázky, které tady dneska řešíme, tak jsem právě taky sama měla spodu v sebezáchově nutnost řešit. Ale teď jenom tady k tomu, co jsem chtěla říct, jak byla řeč o té psychice, o té chemické nerovnováze, o té mantře psychiatrů vlastně, že je tam nějaká disbalance té chemie a díky tomu ten člověk se chová a myslí a jedná jakoby divně. Já prostě taky jsem byla atakovaná tím, jste nemocná, musíte se léčit, tak to pro mě tak bylo dost důležitý téma. A mně to vždycky připadalo, že to je stejná otázka, jako jestli tady byla dřív vejce nebo slepice. Prostě. Česně. Měla jsem obrovský strach, že zešílím, že se tam znovu vrátím, prostě řešila jsem to. Já jsem jakoby nedošla možná do těch čistě psychotických stavů, jednak možná, že k tomu, no to je blbost, protože mě tam taky hodně.
Ale já jsem si strašně nevěřila, takže já když jsem měla ty spirituální zážitky prostě jakoby, které byly o Bohu a o tom, tak já nešla do té výjimečnosti, já šla do šoku. Mě to prostě jakoby fascinovalo, šokovalo, rozvrátilo mi to světonázor, bylo to pro mě hrozně těžké akceptovat a byla jsem hrozně vzdálená od toho si říct, já jsem ten spasitel. Já bych to měla leda, Ježišmarja, já jsem ten spasitel, jako to bylo asi maximum, to bylo jako moje verze. Ne, ale bylo to hrozně těžké a nechci mluvit dlouho, blázinec Bohnice jsem si teda vyzkoušela jakoby na vlastní žádost jako rozčílená a tady byla řeč o té nahotě, mně se podařilo tehdy se projít po Žižkově nahá, bylo to výborné. Na Blázince jsem se nechala odvést sama, prostě to jako nepřipadalo nic zvláštní. Té knize se rozhodl taky příliš dlouho a prostě bylo by to na ní. Ale chci říct prostě to, co mi připadá taky hrozně vážný, že jak oni říkají, je tam ta chemická disbalance, proto jsou divní. A mně z toho vycházelo to, o čem tady už byla řeč, že ty lidi jsou nešťastní, nespokojení, mají strašlivě zamotaný život. Já sama jsem měla hrozně zamotaný život a nežila jsem prostě svoji přirozenost. A měla jsem těžce se z toho dostávat. Tak pravděpodobně, když jsme těžce nespokojení, tak se tam jako ta nespokojenost může projevit tou chemickou disbalancí. A oni nemají dost velký jakoby vzorek normálních v úvozovkách lidí, který by zkoumali a kde by měli vyzkoušeno, že když je člověk jako nešťastně zamilovaný a hluboký depresi se válí doma a nemůže jít do školy, tak jaký má asi stav těch chemí, tak se mi zdá, že nemají s čím srovnávat. A pokud je to takhle, tak prostě vlastně ale ty rozhozený, těžce rozhozený lidi s tím zamotaným životem, kde někdy to nedohlížej ani, že, co se s nima děje, ale prostě najednou jakoby šílají a mají tyhle ty stavy, tak vlastně ten mainstream, ty psychiatři zaléčejí. A prostě tam vidím obrovský problém v tom, že oni zasáhnou do té chemické prostě nerovnováhy údajně a vytvoří nějakou prostě svoji vlastní údajnou rovnováhu, která zase ale má samozřejmě jakoby vliv na to, jak ten člověk jedná, prožívá, prostě jak je zabetonovaný. A připadá mi jakoby neštěstí, že v tomhle tom stavu sice nemá ty bludy a halucinace, někdo je má i přesto, že? Ale velice těžko se mu potom hledá ta jeho vlastní přirozenost, velice těžko se mu hledá rozmotat to klubko těch potíží, který měl předtím. A v tom vidím jakoby obrovský problém. Kromě toho, že ty lidi, když jsou zalečený několik let, tak prostě tam je už jakoby i závislost prostě jako na to. A je to strašně prostě smutný a jako jsem se z toho dostala, ale jakoby taky nějak bych teď se chystám do výcviku Open Dialogu, chtěla bych nějak prostě v těch věcech pomoct, protože mě to zůstalo jako jedno obrovský trauma, tohle to, co se vlastně v těch bázicích děje a připadá mi to jako obrovský omyl, takže sama taky nevěřím na to, že to je jakoby nějaká fyzická nemoc, takhle se projevující. Ale jak těm lidem vlastně pomoct, aniž by jim člověk pomohl jako zároveň vysazovat, že vlastně to vysazování je nebezpečný u těch několika letech, jak se v sobě vyznat, když to máte všechno utlumený, obrovský problém. No. Ale ono, já si trochu myslím, já to řeknu jenom velmi stručně. Já bych řekl, že jeden ze základních problémů je prostě paradigma, který ta celá medicína, nevím, proč si říká tradiční, když netrvá její kořen ani 200 let nebo ani kolik, tahle ta medicína invalidizuje svoje pacienty už jenom tím, že je vnímá jako pacienty za A a za B tím, že jim odnímá jejich vlastní mobilitu, protože říká, bolí vás to, nepoužívejte to. Máte s tím problém, nebojte se, my to znehybníme. Jo? A potom vás teda budeme rehabilitovat. Jo? Budete se teďka 2 roky tady, budete znehybněný a potom 10 let vás budeme zase rehabilitovat. A potom možná na tom budete o trochu hůř, než jste na tom byli předtím. Jako. A já jsem šťastný, že se objevuje nejen tady to, o čem tady mluvíte, ten otevřený dialog, ale i to, že se objevují směry, kterým se říká neuroplasticita, který říkají, mozek je neuvěřitelně všestranný orgán, který se naučí cokoliv. A nepotřebujete vůbec tradiční způsob pohledu na to, že já nevím, prostě rovnovážný ústrojí leží ve vnitřním uchu, že jsou známý případy, kdy někomu to ucho prostě vyhnilo, ale naučil se
přes zrcadlo zjišťovat, jaká je jeho pozice v prostoru. A ten mozek se to naučil. A ten orgán v té hlavě není prostě. Takže doktor řekne, nemůžete vědět, jaká je vaše pozice v prostoru, když nemáte vnitřní ucho. A ten člověk řekne, no, jsem strávil 5 let u zrcadla a zjistil jsem, že když takhle dám ruku, takže ji dávám nahoru, víte, protože jsem to viděl v tom zrcadle. A ten mozek si mezi tím našel úplně jiný receptory, úplně jiný orgány a úplně v klidu to udělal. A já bych řekl, že to je vlastně daleko jednodušší úhel pohledu, kdy se bavíme o tom, nenechme se invalidizovat, ale pojďme, i když to trochu drhne a zpočátku je to komplikovaný, tak pojďme teda používat ty funkce, které máme a naučme to ten mozek. On si ty cesty najde. Jo? Jinými slovy bych řekl, že dnešní večer se nebavíme o ničem jiném. Měla třeba 30 let se svojí schizofrenickou matkou a ve chvíli, kdy jsem jí začala dělat opatrovníka po nějakých 10 letech, 15, co ty léky brala, tak jsem jí je prostě přestala dávat. Nic se jí nestalo. Naopak byla mnohem klidnější, vyrovnanější a nebyla z ní taková ta agresivita. Protože vždycky, když jsem se jí ptala, tak ona říkala, když ty léky nemám, tak jsem divná. A když ty léky mám, tak jsem divná a v kleci. Ten divoký tvor, když ho zavřete do klece, je mnohem agresivnější, než uklet řáte pryč. Takže já nevěřím na to, že to je na to. Je ten možný, že třeba jako je potřeba ten odstup získat, aspoň v ten první moment? Prostě já si myslím, že jo, že v ten první moment určitě ty psychofarmaka, ale teď já jenom o té chemické rovnováze, nerovnováze, ono, když si člověk vezme, v jakým stádiu se ten člověk dostane do té léčebny, kdy ho teda jako změřej v tom mozku, tak já třeba žil několik měsíců, nebo měsíc minimálně i díl, v podstatě v neustálém strachu. Jo, a ono je docela dobře zmapovaný to, že vlastně, jestli se díváte třeba na horor, nebo na nějakou romantickou komedii, tak vám mozek vyplavuje jiný hormony. A prostě vytváří jinou chemii v celém těle. To je naprosto běžný, že ten mozek vlastně vyplavuje tu chemii na základě těch vnějších podnětů a toho, jak to cítí. Ono samozřejmě není důležité, jestli ten člověk vám doopravdy chce ublížit. Vy pokud máte za to, že vám chce ublížit, tak jste prostě v pozici strachu, že vám chce ublížit a prostě ten mozek vysílá permanentní vlastně signál prostě ohrožení, nebezpečí. A to je jeden z nejsilnějších, si myslím, jako jedna z nejsilnějších chemických reakcí v mozku, hele, někdo tě chce zabít, jako. A tomhle ten člověk žije třeba měsíc. A my ho v tu chvíli vlastně jako změříme a řekneme, tak jo, no, tak tady ty hodnoty jsou jako blbý, tak na doživotí tady máš vlastně jako prášky, nebo řekneme na 2 roky, ale u neléčitelné nemoci já nevím, jak se to dá jako potom vysadit. Málo kdy se to stane, občas jako jo. A mně to přijde trošičku podobný, jako kdyby jsme vzali nějakého člověka, tady jsme ho postavili ke zdi, naměřili na něho pistol, začali na něho řvát, že ho zastřelíme a v tu chvíli mu změřili tep a řekli, no jo, no, tak vy máte vysoký tep, tak to je špatný, to vy máte prášky a na furt, preventivně, aby se vám to zase náhodou nevrátilo. Takže mně přijde zkrátka, že ano, v některých případech možná je nutný mít ty psychofarmaka, protože člověk už je v takovém stavu, který třeba já se ani nedovedu představit, a je potřeba ho tlumit, ale ať si to ten právě třeba v tom open dialogu, ten není o tom, že by zakazoval psychofarmaka. Ten je o tom, že se s tím pacientem ten doktor sám jako domluví. Jestli je teda jako chce nebo ne, jestli je radši chce nebo v jakých dávkách. A diskutují spolu o tom. Není to prostě z té pozice moci, jak vlastně říkal Pierre, tady a jiná možnost není, jinak vlastně ztratíte veškerou podporu. Že to je právě to, ta pozice moci, že vlastně ten psychiatr, pokud mě nebudete poslouchat a nebudete jíst ty prášky, tak já se s vámi vlastně jako nemůžu bavit, dá se říct ani. Jo? A to je to tam jenom dotaz, já fakt furt čekám tam na pána, ještě jak se to stane. Ale... Já mám jenom takovou jednodušší otázku. Jaký byly vaše vztahy v rodině, celý dospívání, hlavně s rodičem a mezi sourozenci? A pak jestli se to hospitalizaci nějak měnilo třeba? Ani ne. Jako já jsem měl, jako u mě to zkusit najít v rodině bylo asi jako fakt těžký, protože já jsem měl naprosto milující mamku, která prostě byla úplně nejúžasnější a pořád je, taťku, který mě taky měl rád, měli jsme prostě dovolený, prostě všechno. Jako tam já jen sourozence jsem měl vlastně, jsem byl s dvouma,
jeden, když jsem byl ještě poměrně mladý, tak odjel pryč. A se sestrou jsme tak nějak jako plus minus vycházeli, bych řekl. Jakože nebylo to úplně, že by jsme spolu chodili někam, jo, na party nebo tak. Byla přece o dost starší, takže spíš jsme se tak jako míjeli, bych řekl. Ale nebylo tam nic jako zásadního. Já si myslím, že ona dost stačí třeba i ten vliv té společnosti, že to nemusí být právě určitě v těch rodičích. A pokud by se na to díval nějaký rodič, který by si snad chtěl něco jako dát za vinu, žádný rodič, aspoň z mýho pohledu, nevychovává své dítě tak, aby mu nějak ublížil. Vždycky, když nějak prostě to dítě vychovává, tak v tu chvíli to dělá nejlíp, jak dokáže. A rozhodně je blbost si to později nějak vyčítat. Prostě otázka, jako pokud to v tu chvíli dělám prostě tak, jak si myslím, že je to nejlepší, tak později nemůžu říct, aha, tak to jsem asi měl dělat jinak. No tak jasně, no tak z pohledu budoucnosti se pak na to můžeme podívat, že možná jsme to mohli dělat jinak, ale jak jsme to tenkrát jako měli vědět, to takhle nejde brát, je. Prostě vychováváme vždycky nejlíp, jak umíme a až čas ukáže, jestli to bylo dobře nebo ne. A na čem vlastně ten systém je založený, že to je vlastně celý na strachu. My vlastně nemáme dostatečnou frustrační toleranci na to tolerovat to utrpení, který může přijít. My se vlastně bojíme se toho strachu, vlastně, který by přišel, kdyby se nám něco letilo stalo. Ochrana, no. My chráníme ty lidi. Co by se stalo mě, že? Tak radši udám prášky, ať nemusím u sebe vnímat, že něco letilo se může stát. To ne, já si myslím, že spíš je to o té ochraně toho člověka. Já si myslím, že právě ti psychiatři to nedělají se špatným úmyslem. No. Já nechci jich práci jakoby nějak hanit, já jim, že to dělají tak nejlíp, jak si myslí, že to, tak jak ty rodiče, tak nejlíp, jak to jako můžou dělat, jak si myslí, jak jsou naučení. A je to právě o tom toho člověka ochránit před tím, oni vidí, hele, on trpěl, my mu dáme prášky, mu to pomůže od toho, aby už netrpěl. No a já to myslím, že to je v podstatě zakázka, jako celý společnosti, jakože netroufneme si ponořit po nevědomí a setkat se s tím strachem a s tím vším utrpením, tak pro nás je jednodušší to odříznout. Vozečka, že jsme zavřeli, teďka zmizeli, psychotici a tak dále, že jo. A no, takže si myslím, že tohle je ten základ vůbec, z čeho to koření celý. Ale ještě si chci říct jednu věc, že časy se mění, i psychiatrie se reformuje, a že tady mám dělat z Fokusu z Praha, z neziskovky, která pracuje s duševně nemocnými. Vznikají centrum duševního zdraví pro lidi, kteří nechtějí nebo už musí být v těch léčebnách. Takže se to postupně posouvání. Je k tomu nakloněná unie, dává na to peníze, dělá na nějaký deskonci reformy. Jo, to rozhodně se to lepší. To já jsem jako fakt rád. Povězte nám ještě, jak se jmenuje to vaše kniha. Cesta ze schizofrenie. Zatím. Já bych se chtěla ještě zastat těch doktorů, že jsem to taky jenom viděl. Já jsem to i právě chtěl říct, že... Jako souhlasit s váma, jo, že jo. Oni za to taky nemůžou, že my ty svoje kompetence prostě dáváme jim, jsme tak naučený a děláme si z nich ty bovy. A on ví, že neví třeba. To musí být stresující, tak je mezi nimi daleko víc nemocných. Asi souhlasím s vámi, jak jste říkali, to dělají každý, možná některý tu moc neužívají, pak jistě. Ne, ale my to dělají s čistým úmyslem. Myslím, že to dělá opravdu s čistým úmyslem a věří tomu. Oni chtějí prostě... Nahlídne, že to je. Oni z mýho pohledu to berou tak, že tam ten člověk prostě má nějakou bolest, něco prostě, co už nechce zažít a ty prášky vlastně mu pomůžou, a to je pravda, tu bolest vlastně ignorovat. Jo. Tak to jako je, a teď je otázka, jestli to takhle je vlastně jako dobře pro toho člověka ve finále. To je celý. Tam za rohem někdo se hlásil? Jo, to jste vy. Tak si přicházíte do třetí. Já jsem jenom říct, že psychiatři toho mají strašně moc a že to tam chodí jak na běžícím páse a mají vás 5 minut, tak oni se nemůžou moc jako domluvit. A ještě jsem chtěla jenom říct, jak se bavíme se o tom, to jako prášky vůbec nebrát, anebo teda od nich dostávat to, co nám oni dají, tak já mám třeba velký štěstí, že mám fakt lidskýho psychiatra a nedělá tomu open dialogu je normální prostě řadový psychiatr a jde s ním prostě o tom komunikovat, jde různě experimentovat a našli jsme prostě tu nejnižší možnou, jakoby jsem na medikaci, ale na té úplně nejnižší, co ještě jako funguje. Čili jakoby tady můžu
jakoby praktické věci zvládat, musím se starat o malé děti, že jo, takže musím být jakoby ukotvená, nějak uzemněná. Protože když mám zkušenosti, když jsem přestala brát prášky, že to uvítává a nej, jako můžu tak žít, ale nemůžu prostě žít ten rodinný život, který já chci žít, že jo. A zase ale, ne, jo, on není takový, že by mi prostě dal nějakou dávku, kterou musím, jako můžu se s ním o tom bavit a že se necítím v té pleci, že jsem jako uzemněná, můžu fungovat jako v praktickém životě, ale můžu třeba přepínat mezi těma světama a necítím se prostě oblbená v té pleci. Takže jako to může být i něco mezi tím, jako no. Nemusí být vůbec bez brášku nebo nějaký prostě dávky, ale když narazíte na dobrýho, jako s kterým se vždycky sednete, tak se o tom dá bavit a prostě experimentovat, no, jak je to jako nejlíp pro vás. Či já nemůžu být třeba bez prášku, no, teďko, jako. Jasně, jo. Každý má, jak to sedí. Já nevím, už jsme tady skoro půl hodiny díl. No. Nám to teda, mě to teda jako nevadí, jo, ale... Já budu se teda vyrazit za chvíli předem. Zaplacení parkování jenom do 9. Dobrá, Uníková, být rozhovor, jo. Musím, musím. Být rozhovor. Já jenom, když jsem přišel o kolinku později, tak jestli nám to náhodou neuniklo, já jsem se chtěla zeptat, jestli vlastně tyhle ty vaše zvláštní stavy, kolik vám bylo let, když vlastně jste začal jakoby zaznamenávat, že přicházejí, a jestli, když se jakoby vrátíte zpátky, tak jestli máte tušení, z čeho to třeba mohlo vzniknout, jestli jste třeba nezažili nějaký otřes duše silnej, nebo nějakou hodně nešťastnou lásku, nebo zkrátka něco, co myslíte, že se vám mohlo tak zatřást, že se potom mohly rozjíždět tyhle ty vlastně zvláštnosti, jakoby jestli plíživě, nebo jestli to přišlo ze dne na den. Jako v podstatě jsem na to předtím odpovídal, nicméně ještě bych to mohla asi trošku, protože ona, když jsem nad tím přemýšlel, ale fakt až teďka po 9 letech jsem přišel na něco, co by s tím možná mohlo souvislo, byť jsem tomu nikdy jako, to jsem fakt neřešil vůbec, ale uvědomil jsem si, že to byla vlastně, přišlo to v době, kdy jsem se vrátil z Plzně, vlastně, kde jsem bydlel, s přítelkyní zpátky do Brna a k rodičům. Já jsem se vlastně v 18 odstěhoval jakoby od rodičů, ne, že bychom spolu nevycházeli, prostě jsem o přítelkyní, šel jsem s ním bydlet na druhou stranu Brna, všechno bylo v pohodě, pak jsem šel do Prahy, pak do Plzně a vždycky jsem bydlel vlastně bez rodičů, já jsem odešel brzo dřív, než jsem chtěl, já si myslel, že u těch rodičů budu mnohem díl, mě tam jako bylo dobře. Ale tak nějak to vyšlo, no a když jsem se potom vlastně nějakých těch 23 vracel zpátky, protože v Plzni to jakože ten vztah taky nevyšel a to nebylo, že bych se z toho nějakým způsobem hroutil, že by to byl ten vztah. Spíš si myslím, že to bylo to, že jsem se vrátil vlastně domů vlastně k rodičům. Po několika letech vlastně, co jsem žil bez rodičů a svobodně by mě nějak jako nesvazovalo to, že jsem tam bydlel, tak stejně si myslím, že asi na té nevědomé úrovni to trošku roli hrát mohlo, že takový pocit toho, jako tak je ti skoro 24, asi zpátky doma u rodičů. Jakože, jo, že jsem vlastně nikam, jako, jo, udělal si kolečko po republice, hezký, jako jo, zábava byla, ale co jako teď, už mě nebavilo chodit, já nevím, každý pátek, sobota někam do hospody a byl jsem doma sám u rodičů a tak nějak prostě jsem zůstal vlastně jako doma a nevěděl jsem moc co, takže to možná asi to, ale nebylo to nic jako silného, ani jsem si to fakt neuvědomoval, jenom takhle zpětně jsem tím přemýšlel, tak tohle je asi něco, co bych našel, co se v životě nějak jako hodně změnilo, že jsem se vrátil vlastně po dlouhé době zpátky vedle domů k rodičům, takže si myslím, že to může v člověku spustit jako v tom životě, že ten život možná jako fakt není úplně, to jsem si nepředstavoval, že jo, že se vrátím zase zpátky domů. Můžu se ještě zeptat, jak jako reagovat, když je to někdo jako blízký? Tak jak s tím člověkem komunikovat, jako jestli ho v tom jako podporovat, dělat jako jo, tak starý něco říky, anebo mu oponovat, nebo prostě jak jako reagovat. To bych asi nechala pěra, to má víc zkušeností. Jako já mám jenom, jo. Ona, je to opravdu velmi, velmi individuální tady to, ale primárně je asi pro jakýsi navázání kontaktu s tím člověkem, je nevyhnutelný neodebírat autonomii jeho světu. Byť je naprosto bizarní,
z vašeho pohledu. V momentě, kdy mu neodebíráte jeho autonomii, tak můžete s tím člověkem navazovat i vztah. To znamená, že on může projevovat i zájem o ten váš svět a dokonce třeba i o to, jak vy to vidíte. Zatímco pokud vy se budete stavit do pozice té autority, která má tu pravdu, tak nemůže k tomu kontaktu dojít. Samozřejmě, a to je obtížné někomu ordinovat, nejlíp se ten kontakt dá navázat, když si dovedete zhruba asi představit, v jakém světě se ten člověk pohybuje. Ale pokud s tím tu zkušenost nemáte, tak si to představit nedovedete. Jo, je to pro vás vlastně něco, jak říkám, bizarního. Ale řekl bych, že už jenom projevovat o to zájem, nikoli to hodnotit, soudit a vytvářet nějaký jako konečný závěry, je velmi užitečný, protože to uvolňuje napětí, který tam často vzniká. A zároveň bych řekl, že tím, že se uvolní to napětí, tak potom ty symptomy tam nemusí dosahovat takový dramatičnosti. Jo, protože často ten člověk vyhrocuje tu situaci proto, že právě hledá ten způsob, jak tý přesvědčivosti. Jo, toho, jak si to prosazení toho svého, neříkám jenom názoru, jo, ale jako demonstrování svého světa. Jo, aby vám ho jako ukázal vlastně, protože on vidí, že vy to nechápete. A tak si řekne, že když teda sáhne k nějakému většímu gestu, tak to třeba uvidíte. Jo? To znamená, když třeba ten člověk jako to má ještě spojený s nějakým pocitem strachu, tak vlastně tím, že se jakoby vypovídá, druhý člověk to nějakým způsobem přijímá, tak se to od toho strachu jakoby se mu uleví. Ne. Může to tak být, ale myslím si, že tak, jak jste to řekla, to fungovat nebude. On bude mluvit 3 dny a jeho nervozita bude jenom narůstat. Protože on spíše, pokud mu může něco pomoct, tak je to pocit kontaktu. Ne pocit nějaký ventilace a že je tam nějaký pozorovatel, který ho nechává blábolit. Tomu nepomůže. To si myslím, že ho spíš ještě víc podráždí, nebo ještě víc ho to vrhne do toho pocitu té izolovanosti, ve kterém je. Už tak je tam dost. Už tak je v něm až po uši. Jo, a kolem něj jsou jenom lidi, kteří mu ho nechápou, kteří mu nerozumí. No a co myslíte tím kontaktem? Jako že mu třeba kladu otázky, proč si to myslí? Nebo co tím já bych řekl, že to je právě ta alchymie. Proto se vracím zpátky k té své původní větě. Pokud jste ochotná vzít vážně svět, ve kterém se ten druhej nalézá, tak to stačí. A je jedno, jestli mluvíte, jestli stojíte na hlavě, to je úplně jedno. Pokud vezmete vážně svět, ve kterém se ten člověk nalézá a přisoudíte mu, připustíte, že má svoji autonomii, je to to, co můžete pro něj udělat. Tak jo, dáme poslední asi teda. Já jsem se chtěla zeptat ohledně toho, jak jsme se bavili v rámci dogmatu, že budu věřit, že existuje Bůh, nebo že já jsem spasitel a tak dále. A třeba jsem neměla osobní zážitky ještě takovýhle úrovně, ale měla jsem třeba symbol jako srdce, který se mi neustále ukazoval, prostě pro mě to bylo úžasný a mělo to příběh a já nevím co. A dostalo se to až jakoby, přesně přicházeli s tím chronicity a podobně. A já jsem se toho ale nechtěla jako zbavovat, já jsem si to chtěla nechat, je to přišlo úžasný, ale pak se to se překlopilo do práce, kdy jsem se toho fakt hrozně jako zase bála. A chtěla jsem se zeptat, protože říkala bych, že já se dokážu bavit nebo velmi pochopit lidi, kteří mají nějaký duševní problém a zrovna tak ty, kteří jsou jako zdraví, že to jde jednoduše. A já vždycky říkám, jestli jsem teda na té straně těch bláznů nebo těch zdravej, ale já bych to vůbec, já si myslím, že nejsem na žádné straně. Jako. No, a někdy mě to právě strašně strhává, jo, a právě taky mám psychologa a i chodím občas k psychiatrovi a přijde mi jako, že to, co oni mi řeknou, tak já hned přijmu za svou pravdu a pak mám, jo, takže já teďka musím chodit na tohleto, abych to teda jako splnila a byla teda zdravá tohle, ale já už to dělám tak dlouho, vlastně mi z toho nic nepomohlo, jo, a vede mě to k tomu, že mám začít věřit sama sobě, ale já jsem právě bych řekla sama jakoby neukotvená.
A právě se říkám, kde tu pravdu v sobě mám vlastně jako hledat. Když na jednu stranu upívám na příbězích jiných lidí, vidím se v nich a naprosto je chápu a jsem schopná jim porozumět. A na druhou stranu, kde je ta moje pravda, že si pak říkám, že ta moje pravda je i v těch jiných lidech. Jo, že to je všechno takový jako ven i dovnitř, dovnitř i ven, že já jsem oni jsou já. A co je na tom špatně? No právě, že já chci tu svoji pravdu. A že mě vždycky přijde, že já ničemu jako uvěřím a najednou mi to někdo vemej, že mu to tak třeba není. Čeho se mám teda chytnout teďka? A já jsem teď ve fázi, kdy nejsem chycená vůbec ničem, trochu se toho bojím. Ale zároveň mi přijde, že to je možná právě ta cesta. No právě, proto ale já bych se tak strašně chtěla něčeho chytnout, to něčemu jako věřit. Já si myslím, že úplně výborný film na tohle byl natočený, jmenuje se Pokojný bojovník. A tohle na tohle téma je asi dobrý, no. Nejlepší. Myslím si, že i ta knížka, těším, až se k ní dostanu. A myslím, že tam to je zpracovaný asi dobře, tady to hledání vlastně vlastních odpovědí. Já si to tady říkám, že už jsem dost stará na to, abych to jako věděla, a potom nevím, že? My jsme tady mnohem starší. Počkejte, a to si říkáte vy, nebo vám to někdo říká? Já si to říkám. Nemáte to od někoho? Já si myslím, že si to říkám sama, že už mi bude 40, nemám tu děti, nemám toho manžela, nemám to blablabla, do toho jsem psychicky nevyrovnaná, kdo by mě chtěl, blablabla. A to všechno si sama říkáte? No. Jo, tak vidíte, že si něco říkáte sama. No, já si... Spoustu si toho říkáte sama. A jo, tak jako něčím bylo, že jako to. Ale jak už jistě, jako by... Nebo takhle, spíš to bylo možná na vás, že jste byl i na tom druhém břehu, teď jste zase na tom druhém břehu, já jsem v době, kdy jsem se dostala na druhý břeh, tak jsem si dělala psychoterapeutický výcvik, a teď jsem vlastně nevěděla, na jakém jsem teda břehu, jo, protože když jsem skončila tam, teď po mně chtěla bych se dokončila psychoterapeutický výcvik, ale kde já vlastně teda mám být, jako. Takže já to tak jako lavíruju tady mezi těma dvěma polaritama, tak jsem se právě chtěla zeptat vás, kdy jste vlastně jakoby se vyvázal z toho břehu, který vás sváděl vlastně do těch temných proudů? Nebo kdy jste si řekl, že už se nenecháte tím vtáhnout, když se třeba potkáváte s lidmi, kdy ty problémy mají a logicky vás to tam vtáhne, nebo oslovovat vás to musí, když jste si tím prošel. Mm-hmm. Jak jakoby ustojíte, nebo to, že se tím už nenecháte jako zase vtáhnout, když se už držíte pevně, že jste si řekne, ty srdce to vlastně, to byl nesmysl, tomu já nevěřím. Já tomu stejně počástečně věřím. To ne, ono to není tak, že bych si myslel, že ten svět, ve kterém jsem předtím byl iluzorní a neexistující. Ale mě už nezajímá. Proto to tak je. Mě už ten svět nezajímá. Když chci, já se nemůžu přece divit, že svět smrdí po hovnech, když žiju v žumpě. Tomu se přece nemůžu divit. Ale může mě ten smrad přestat zajímat. Už mě nemusí zajímat. A tak ho už nevyhledávám. Růže mi voní líp. Akorát, že zjistím, že když jsem v té žumpě a chci se dostat k té růži, tak musím absolvovat nějakou cestu. To jsem třeba zjistil já, že jenom tak jako zacpat si nos prostě nepomáhá. Růže tam hnedka nebyla. Tím tam nevznikla. Jako. Jo, takže asi tohle je to poznání, jo? Ale samozřejmě, že já to nevím, že bych se pohyboval na jednom břehu a na druhém už ne. Já je oba plně respektuju a myslím si, že jeden bez druhého nedávají vůbec smysl. Ale pokud chci žít prostě ve světě, ve kterém je mi dobře, tak mi nezbývá, než se do něj prostě přesunout tím, co říkal tady Jendra, tou pozorností. Jo. A nepadla tady jedna věta z té knihy, která mě přijde jako klíčová. Proč vlastně člověk uvěří právě těm kravinám? Zaprvé jim uvěří, protože ho nenapadne, že jsou to kraviny. To je první, proto děti věřím lžím. Protože neznají svět lží a proto lžím uvěří. Ale potom, když už volíme, čemu budeme věřit a čemu ne, tak těm blbostem věříme proto, že nesneseme nejistotu. A unést nejistotu patří, řekl bych, už jako k trochu pokročilejším fázím vývoje duše. Ale nedostaneme se do téhle pokročilejší fáze, zase pokud budeme věřit těm pitomostem. Jo? A protože ty nás drží v tom bludném kruhu. A jak zjistím, co je pravda? Strašně jednoduše. Nevěřte vůbec ničemu.
Protože pravda nepotřebuje, abyste jí věřila. Co lež... Diabolská pro tyhle lidi třeba? Já to jenom řeknu. Lež to potřebuje. Jo? Lež potřebuje, abyste jí věřila, protože tím živíte, tím jí jako vytváříte, nafukujete, dáváte jí energii a ona potom vyrůstá. Jo? Ona potom jakoby vypadá velmi mohutně a zdá se, že je jako skutečná. Ale pokud nebudete věřit ničemu, tak ta lež, která byla živená vaší důvěrou, ta zmizí, ta se rozplyne a skutečnost, vracíme se k Patočkovi, zůstane ve vší své majestátnosti, zcela inertně, bez jakýhokoliv vztahu k tomu, jestli věříte nebo ne. Dokonce se na vás bude smát ze špičky vašeho nosu. Skutečnost. Jo, takhle je to jednoduchý. Pardon? Jestli by třeba paní nepomohla ayahuasca, aby se tak nějak jako propojila hlouběji s tou svojí duší a třeba procítila buňkama svého těla, co třeba je ta její pravda. Protože někdy to ta ayahuasca dokáže krásně manifestovat na tom prožitku, ale samozřejmě ne každý s ní souzní. Dobrý je, já myslím, že dobrý je ještě Savo. Hrozně dobře jako prověří váš trávicí systém. Zkuste cokoliv. Ingoušt není špatný. Já jsem měl spolužáka, ten jedl křídu. Zkuste cokoliv. To je na mě. Kolegyně z první řady vám doporučuje, ať zkusíte ayahuasku. Jo, a jenom říkám, že je spousta jiných účinných látek. Savo je taky dobrý. Svět je plný účinných látek. Nejsilnější drogou v něm je ovšem lidská bytost, na to pozor. My to dost často ignorujeme. A Savo je chemie, ayahuasca je z čisté přírody. Tak. Ne, já to říkám prostě jenom proto, že se mi vždycky zdá, že jako tyhle ty vnější elementy můžeme samozřejmě vyzkoušet všechny. Problém u jakýkoliv účinné látky spočívá v tom, že tělo je vylučuje, zbavuje se jich. Takže oni vám navodí nějaký stav, vy v tom stavu něco uvidíte a uvědomíte si to, ale vy v tom stavu nejste. Jenom vám ho zvnějšku byl navozen. Jo, pokud vy se v tomto stavu sama nepohybujete, tak je svým způsobem zajímavou inspirací, zajímavým oknem, skrze který se můžete podívat do vesmíru, ale pak vás ten vesmír vrátí zpátky do vašeho dětského pokoje, do té kolíbky, kterou takhle třesete a chcete ven. A jste tam stejně ze zpátky. Samozřejmě v tu chvíli už víte, že tam je ještě dál vesmír a můžete mít třeba motivaci k němu vykročit. Jo. To může být samozřejmě zajímavý. Ale jinak to žádný řešení není. Nejsilnější šamani vždycky byli ty, kteří uměli tu extázi navodit sami. Tanec, stačí se zatančit. Tanec, dech, Savo, ingoust, cokoliv. Stejně tu práci musíme každý na sobě odmakat sám. Tohle jsou jenom všechno jako berličky, ať už je to neurol, nebo nevím jaký jiný léky. I ta ayahuasca v podstatě. Je to účinná látka. Je to prostě účinná látka. Pouze, jako, ale přesně říkáte, ona vyvané a makat musíme tady my, že jo? Vrátíme se zpátky, vždycky. Tam bude opravdu jsme. Tak jo, chceš to nějak uzavřít? Já jediný, tak možná ještě tam ještě k té otázce předtím bych na závěr řekl, že ten moment, kdy já jsem si řekl, že už prostě jako ne, tak to bylo, jsem se dozvěděl o tom, že budeme mít syna. Jakože to jsem si řekl, a teď už to prostě nepřipadá absolutně v úvahu, aby se mi něco takového stalo. Motivace. To bylo, ne, tak to už jsem si prostě jako de facto jako zakázal v tu chvíli. Do té doby jsem přemýšlel jako a snažil jsem se nějak jako o to, abych se tam nedostal, pak jsem si řekl, no to prostě už nejde. Teď už to jako nemůžu, teď už musím vzít tu zodpovědnost a to. A v podstatě ona, spousta lidí ještě, když to hledá nějaký smysl života a podobně. A úplně tak nějak, myslím si, že docela zapomínáme na to, že on se nemá hledat, on se má vytvářet, protože hledat ho můžete tak dlouho, až najdete depresi. Jo, furt můžeme hledat a pokud někdo fakt neví, tak děti jsou úplně úžasný smysl života sami o sobě, protože s nima je ten svět najednou krásný, člověk se s nima baví, raduje, zjistí, že vlastně
tak jak se baví s těma malýma dětma, že to není úplně tak, jak mu předkládá ta společnost, že je to nějaká ta kůle na noze, ale že je to vlastně úžasná radost a byť to sebou nese i nějakou prostě zodpovědnost, tak se to stačí vlastně nebát a bavit se tím. A já bych chtěl říct za sebe poslední věc pro všechny, kteří třeba mohou trpět duševní nemocí, že z mýho pohledu mají obrovskou výhodu proti všem ostatním, kteří tou nemocí ještě netrpí. Jinými slovy si ještě nepřipustili. Neboť je mnoho lidí, nečekaně mnoho lidí, trpí velkou úzkostí z toho, že by se mohli zbláznit. Je to jedna z největších skrývaných úzkostí civilizovaného člověka. Že by se mohl zbláznit. A ten, kdo už se zbláznil, tohle už, toho už se bát nemusí. Tak to jsem chtěl jenom říct, že si myslím, že to je jako veliký plus a veliký bonus. To největší ochrana před tím, aby se člověk zbláznil, je to, že se zblázní. Jo, před tou úzkostí. Tak jo, přátelé, tak...